Ahoj a dobrý den. Je tady opět nový díl Foodcastu, tentokrát po 14. kole Fortuna Ligy a opět jsme tady my dva, tedy muž s velkým přehledem o fotbalovém dění nejenom u nás, ale samozřejmě i v zahraničí. Ahoj. A to jsem já, ale taky Muž, který má hodně podobný vnímání obecně, David Sobišek. Ahoj Davide. Malá urážka. Jsem, jsem spokojený. <laughs> Čekal to já... jsem zájezd. Ne, ne, Láďo, promiň. Je tady samozřejmě s námi také vzácný host. Já chtěl jsem mi Jarmil, ale vlastně jsem se ani neptal, jestli jako to už nejseš trošku háklivý a když se neurážíš, ale je tady tak s náma... Tak se hezky, <laughs> <laughs> Je tady s náma Láďa Hampl. Herec, skvělý fotbalista... Jako vynikající útočník. Uh, Ládilo, jsme rádi, že jsi na nás udělal čas. Ahoj. Ahoj všem. Skvělý útočník? Ano. Hmm. Proč nehraješ legu? Hmm, protože Protočník jsem se herec. chceš Protože jsem herec. Nebudu dělat to, co umím, ne? Přece. Aha. No. Že Takže hradství neumíš, jo? No, jako by vlastně přicházím mu na kloup už asi 30 let, no. <laughs> dobrý. Byl jsem no. teď na jedný hře, k tomu se dostaneme. Mě to hrozně, jako by vlastně, víš co, mě by to přestalo rychle bavit. Aha. Už něco jako umíš, jako já tohle mám od malička. Já domácí ještě... práce? Uh, domácí práce, to myslíš co? Mm, něco přibít, vyprat, strašně, uvařit. strašně nesnáším vrtání, vždycky to zkazím. Ty můžeš i mluvit jako tak jo, mluvit můžeš normálně, můžeš mluvit jo? a <laughs> Možná. <laughs> Strašně to spí. <laughs> ne, hele, já bych to ještě uvedl na pravou míru, protože třeba ne všichni to ví, tak ty seš tak jako v minulém díle tady byl Kuba Děkan, tak jsi taky fanoušek Slovanu Liberec. Je to tak. Jakub Děkan tady šel asi v trošku lepším rozpoložení, ale k tomu se taky dostaneme. Zároveň jsi taky fanoušek Arsenálu, jo. To je prostě, hele, nevím. To mi přijde, že to je Dobrý. každej. Teďka zase tady dva ty fanoušci fanoušek k tomu se nedostaneme. Nedostaneme, tak to můžeme rozobrat hned. Já mám teda nejdřív ten Slovan Liberec, potom… Pěknu, to byl koncert, jo. Nottingham potom mám to asi vodnes. tak jako dva roky poté od toho ušatýho poháru mám Juventus Turín, jako starou Aha. dámu. A pak někde na přelomu tisíciletí jsem k tomu nabral Arsenál. Rozumný. Dobrý kluk to je, hned. No, a tak jsem Láda. s Arzenálem trpěl strašnou jako dobu. A tam ty dva byly vlastně celkem jako v pohodě až na tu druhou ligu toho Juventusu. Hmm. A teď, když vlastně si člověk jako říká, že v Arzenálu se začíná dařit, tak tam ty dva mě zase úplně hrozně zabíjejí. No. ale ten Arzenál to je fajn, myslím. Hmm, hmm. To asi souhlasíš, ne, teďka? Maria, ještě bych nesouhlasil. Jo, To se koukal. No, ale tak je to slušný do Vánoc, no. uvidíme, co no, bude pak, já právě ne? s tím Arzenálem jsem takhle, takhle potichoučku a v klidu do toho boxing, hmm. do toho boxingu, protože jako tam se nám vždycky všichni smáli, že jo. Hmm. Hmm. si myslím, že bude platit i tenhle rok možná. Prostě bude jako obří náskok po tom boxingu, no, pak <laughs> už začnu mluvit o tom, že by snad, že letos. Já, já jsem jako při zemi pořád, říkám Liga mistrů, když to bude do třetího místa, třeba budu spokojený. Titul těžký, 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 těžký. Ale do třetího místa vrátit se do mistrů, to je můj cíl, hmm. s Petrem Martetou. Hmm. Hmm. Hodně si voláme, jo. řešíme to. Esky. Dobrý kluk. Jo, jo, prima. Máme společného spoustu. No a tak skočíme páně. asi na, na Fortuna Ligu, ne teďka? Co se dělo? Davide. Hmm. Máš tam něco, s čím bys chtěl začít? Asi ne rozhodčí ale začneme ne. <laughs> začneme teda tím šereškem, jo. Jo, no já, já nevím, tak nějaký... to je jako obecní rozhodčí. Myslím, pokřik To je jako bolest. <laughs> ne, ne. <laughs> to je jako na svůj jsme to měli rychle hotový a mohli <laughs> jsme zpátky k tomu fotbalu. <laughs> <laughs> mohli jsme tady skončit. Tak, určitě to rozhodčí nemají. Jednoduchý, ani v nějších soutěžích, že jo? No a teď pravdu. <laughs> Tej den zpátky, že jo? Kubo? Co? se něco stalo? Nestalo? Já jsem dostal dvě žlutý. No, jo, jo. Za keci, že jo? jo? No tak se pochlub, co jsi řekl? No nic, totiž. Nic. Viděl jsi zápis? Tak, tak si dostal žlutou <laughs> Řekl jsem, uh, v první půli jim to pískneš po takové době a teď ne. To bylo první. Ty a, a, a pak jsem řek, a pak jsem řekl, a pak jsem řekl, to nemyslíš vážně, nebo to si děláš srandu? Tak to je totální neúcta. Fakt jsem jí to, já jsem, nejsem to, Takhle jsem dostával poznámky na, stři, na, na, to na základní škole jako od nějaký druhý třídy. Nic jsem neudělal a přinesl jsem jich vždycky pět domů. Hmm, hm. já, jsem, já, jsem, měl samozřejmě, totiž jsem byl s rodinou na výletě a my jsme teď hráli v pátek z Řepčí a mě se to úplně nehodilo, tak jsem potřeboval tak nějak si najít tu zamínku, že nemůžu. Takzvaně na Moskveru. Já jsem nemusel ten jako odejít v toho hřiště 65., protože kluci to pak měli těžký, ale zvládli to ubránit, no. <laughs> Takže já jsem se pakoval, pakoval jsem se během asi 10 vteřin, jako bez jediného z slova, ale kluci to jako zvládli, no. Super. Známá firma. Jo, jo. No tak jo, tak ligový rozhodčí. No tak jdeme teda na to, co se asi řešilo nejvíce. Já jsem to řešil dneska teda celý dopoledne i na sociálních e, sítích, protože tam se to jako hodně rozjelo a myslím si ve studiu jsme to popsali jako velmi... Velmi výrazně, ať jsme nesouhlasili s těma výrokama, tak já si asi stojím za tím, že penalta se za mě neměla pískat v nejlepším případě ani jedna. Pokud, tak za mě bylo teda ta penalta pro Bohemku větší faul než ta na Jurečku. A ta ruka Ousova, jako tam právě už jsem potom i jsem si nechal z té tušky jako natočit ty šoty, s obou dvou těch záběrů, abych to měl v telefonu a vlastně dneska, když si tam rozjel tady ta diskuze, tak jsem to tam dál, protože jeden záběr byl za mě hrozně zkreslený, že ta ruka byla dál jako od těla, ale ten druhý, když to bylo vlastně v té ose toho, jak kope Martin dostal, tak za mě jsou prostě víc z těch dvou metrů prostě udělat nemohl. A za mě přirozená poloha ve fotbale neznamená, že máš ruce podél těla, Jo, to on jí prostě ruku měl vejš, víc si ohnout, jako nemůžeš, jako on jí měl zohnutou v lokti a snažil se jí prostě jako schovávat a tím tělem jí do rotace, aby, jako, aby co nejvíc schoval a vlastně nastavoval tu jinou stranu a trefil ho to do ruky, ale v tu chvíli, když ho to trefilo, tak za mě rozšiřoval, já nevím, to tělo je o nějaký 10 cm. Za mě nemohl víc udělat pro to, aby z té blízkosti se té střele, která šla jako z první, vyhnul. No. Jste to viděl ty Davide? A to je možná asi úplně jedno, ale mě na tom štve to, že to řešíme každý kolo pomalu, to je jedna věc. A druhá věc je to, jak dlouho to trvá všechno. Oba dva trenéři, jak Trpišovský, tak veselý, si po zápase hodně postěžovali na ten proces samotný. Tři, čtyři minuty to zkoumá VAR. Když tři, čtyři minuty to zkoumá VAR, tak je to asi jako nejasný. Neví. 50 na 50, možná jo, možná ne. Vyser se na to, nech to bejt nech to hrát, platí to, co se řeklo na hřišti a pokračujeme dál. Pak zavolá rozhodčího, fakt je to 4 minuty, 5 minut, jedna situace, za chvilku máš druhou situaci, 8 minut hráči stojí, 10 minut stojí, nastaví se 4 minuty a kazí se tím fotbal, tempo, dobrý zápas, dobrý zápas. Trochu mu spadne řemen a už to není jako ono. V evropských pohárech, Liga mistrů hlavně, Varista koukne, během minuty to vyhodnotí, řekne hlavnímu hráj opravujeme fakt jenom zjevné chyby a ne nějaký jako lehký dotyky, kontakty, letmí. A jak si říkal ty, ani jedna, jsem s tím úplně v pohodě, když to takhle bude napříč celou ligou, celou sezónou, nechceme penalty za cokoliv. Za cokoliv. Já jsem třeba tenkrát říkal, vzpomeneš si, točili jsme repre, uh, Liberec, není to kvůli tomu, že přišel Láďa, tam bylo nějaké jako objímání. Ty jsi mi říkal, že bys to písknul, abych to nechal být. Já bych písknul fakt nevím. jenom jako velké věci a nějaké jako lehké kontakty, sáhnutí někam, něco. Ne, prosím, ne. Co ty, Láďo, myslíš? No, já hlavně myslím, že je strašně nečitelný ten metr. No. Hmm. Jako od začátku. A je to nečitelný v tom, že prostě věci, které se, se zjevně řeší a zjevně se odpískají, tak se prostě v dalším zápase neodpískají a je to třeba něco ještě většího, než to bylo předtím. A prostě člověk se v tom nevyzná. A najednou jakoby v tom, že se nevyzná v té v, tý, v, tom, v nějak, nějaký líny jako toho metru, eh, tak jsem přesvědčený o tom, že je prostor pro to diskutovat, proč to je v tomhle zápase takhle a proč to je takhle. I když to tak být nemusí, ale prostě ten prostor se tam najednou objevuje. A souhlasím taky, že ten VAR prostě se u nás využívá strašně blbě. To ale, moc, přijde, záležitost, no. jako kdyby ten sudí prostě neměl, jako, si neuměl stát za nějakým rozhodnutím. Jasně, může se potom zpětně vyhodnotit, že byl blbý, ale prostě už jenom jako ustát si ho na tom hřišti a prostě jako nejít do toho videa. Už to video usazuje někam do povzdálí a má se využívat jenom na prostě opravdu jenom... Zjevný pochybení, no, tak jak a to no, bylo vlastně nastavený no, od začátku. No. Mělo to opravovat zjevný pochybení. já mám pochybení. pocit, že ale jako by vlastně v té Evropě se tomu tak chovají, jako, že to Využívají takhle, ne? Jako já mám pocit, že u nás je to, abych prostě náhodou ne, ne, neudělal chybu, nebo jo, se něco nestalo, aby mi to nebylo vyčteno, abych nedostal do konce podzimu stop, nebo já nevím. Mm -hmm. Prostě v čem, v čem to je. Jako my Ale my je v tom ne neuvěřitelný nepořádek a fakt se v tom člověk nevyzná. Já, já nehaním, že ty že, že lidi chybují. Jako jsou vůbec Mladí rozočí, jako ten, ten Radek příhoda, tam má nový tváře a tak dále. To jsou všechno lidi, kteří se musí osikat samozřejmě, jako to v ale, ale v, ne, nevidím v tom prostě nevidím v tom nějaký jako je, je, takou jednotu jako jo, že by, že by prostě ty že, by věděli, co, co, mají pískat. No. Tak spíš míň, teda, a souhlasím s Davidem, že spíš míň než víc. Teda. Jako my jsme tohle řešili, já jsem říkal, že vlastně si myslím, že ty rozhodčí právě nemají oni na to stejný pohled hmm. na to situace. Fakt, že ten, jako, ne, že, jak říkáš, všel, nemají no. ten metr, že oni na to fakt jako koukají trošku jinak. Já když jsem na tom školní rozhodčíma byl, tak jsem i viděl, jak oni třeba u nějakých situací, jako, když to řeknu, ne, teďka úplně nechci nic vynášet, ale že, že hlasovali a taky když na to koukali, tak neměli na tu situaci jednotný názor, jo? Což, což, já neříkám, že musí e, 100% mít prostě stejný názor, ale bylo vidět, že tam byla jako velká disharmonie v tomhle e, jak ten zákrok byl posuzován a e, já si myslím, že tohle je taky ta alfa omega, ale to právě není jako úplně easy, jo? protože tam do, do jisté míry jde o to, já, já bych, já to teda aspoň chci, aby ten rozhodčí tam projevil ten cit pro tu hru, pro ten zákrok, v jaký, v, v jaký tam byly prostě nějaký příčiny, což je hodně těžký. A já si myslím, že já jako ex -profí, který jsem v těch situacích byl prostě stokrát, některých i tisíckrát, tak možná už tam jako posuzuju Víš, jak, jak, se říká, intenzita, ale fakt jako vím, co dokážeš ustát a vím, kdy prostě jdeš na zem, jo, že, že, nechceš. A vlastně. tohle to je věc, kterou já bych u dobrýho rozhodčího čekal, že to přečte. A za mě, pokud nemáš ty zkušenosti, neříkám úplně jako, že musí být profi fotbalista, to je blbost, ale musel jsi to prostě aspoň v té mládeži teda hrát na nějaký úrovni, abys to dokázal posoudit. Protože za mě Jenom z toho, jak to nakoukáš na videu, si myslím, že to není úplně easy a že právě proto si myslím, že tam je hodně rozdílný metr u těch kluků, kdy oni si mysleli, že to byl foul. Kdy to bylo přihraný a kdy to prostě nešlo ustát? Rozumím, rozumím, ale říkal jsi, že jsi byla na nějakém školení a že tam jako byl nějaký rozdílný pohled na tu věc. Uhum. A já si myslím, že to školení je přece kvůli tomu, aby ten rozdílný pohled, který na tu věc je, tak aby potom tom školení nebo na závěr toho školení, eh, jasně, ty máš tenhle ten názor, ale pojďme se dohodnout, že většinově se tyhle ty věci budou pískat, ať jsme vě, jako v jednotě. A chápu, že ty má, máš tady tisíce rozporů kvůli tomu. A zase u nějaký další situace je má někdo jiný, ale jako my se musíme jaksi. Za, za tu sluncovskou partu prostě rozhodnout, jakým způsobem jako půjdeme. A nemůžeme vlastně jako podrážet. To je jako, nevím, jako v naší herecké branži, když prostě jako jde někdo točit a jde točit za nějaký honorář a řekne se, že prostě jako po tenhle honorář se nejde. A pak prostě zavalit někomu jinému, kdo to prostě zatočí o 50% honorář prostě míň a jde to udělat. No tak jak potom chceš jako vlastně udržet nějaký, hmm. víš, jako nějakou nastavenou lačku hod, hodnotu prostě, jako když ji jako někdo vlastně jako podleze jenom kvůli tomu, aby byl prostě sám za sebe v pohodě. Ne, jako a pak v... samozřejmě souhlas, měl by se brát nějaký kontext té věci a ne vlastně jako v ten detail, jako hele, ten, ten si to spustíš, spustíš zpátky, zastavíš to, vyfotíš si to a to může být třikrát jako by vlastně úplně opačně, uh -huh. když, když víš, jako to vidíš, než jo, jo, jo. Když, když, nevíš ten kontext, že to byl útok na tuhle branku, tak najednou řekneš, ale to je úplně jasný faul, jako to vlastne, no a ty to pustíš celý a řekneš, a no, ono to tak úplně... Hmm. Te, jak tomu skočím, to je ten, to je ten Jánoš. Jo, minulý uh -huh, kolo, jasně. já bych mu to červenou nedal. Taky ne. Absolutně. Ale teďka dokážu si představit vzhledem tomu, jak to nám to říkali na tom školení v tom, že je jasně uh, daný Bad Images. To znamená, že jakmile ty ten zákrok si schopnej stopnout v nějakým momentu, kde to vypadá na jako sakra těžký zranění nebo jako těžký útok na toho protihráče, tak se to nazývá bad images a tohle to prostě UEFA obecně a samozřejmě a i tady e, naše liga nechce. Takže já v tomhle směru si dokážu představit, že řekli, hele prostě hop bad images, řekli jsme si, že prostě bad images e, tady nechceme, v tom zápase to tak bylo, tak jsme dali červenou vlastně správně. Tady já trošku říkám to, že bych tam ocenil ten cit. Na druhou stranu, pokud oni si chtějí udržet jednotou líny a třeba i ten, když to řeknu Radek Příroda, cítí, že ty kluci nejsou tolik zkušený, nechce je nechat do toho vstupovat, vlastně tak řekne, ne, prostě řekli jsme si takhle, bad images, hotovo, červená, je to takhle nastavený tuhle sezónu a takhle to bude. Takže Tady ten jednotný metr v podstatě zase jako vidím, ať ač, ač, bohužel si myslím, že v tomhle případě to fakt jako nebylo nic na, na červenou kartu. Já bych si strašně přál, nevím, jestli to je reálný, abychom měli varový centrum. No teď var mi... Počkej, aby var dělali 4-5 já... frajerů. A kolik dělá teďka? Ale... No, randál. Jo, jsi jistý, já právě jo, jsem si předtím tím, tím jo, říkal, jo, že se na to jo. podívám. 4-5 frajerů, kterým když ukážeš klip, jo. aby ti 4 z 5 řekli, je to takhle, aby se prostě shodli. Mm -hmm. A ideálně pět z pěti. Aby měli fakt jako jednotný, prostě. stejný metr, ať mm. to bude pískat Petr, Pavel, Franz, nebo jak no, no. bude dělat uh, varistů kdokoliv z nich, Jasně. tak ať je to furt stejný. Ano. A tyhle, ty tyhle, ty čtyři, pět kluků by se točili o víkendu a bylo to podle nich. A ne, že jednou to vlastně dělá rozhodčí, které dělá na hřišti, jo, jo. pak to dělá někdo jo. jiný, pak to dělá kdo, to ne, kdo, kdo nepíská aktuálně. No dobře, ale pak je technická, tím no jasný, pádem, jasný. já bych nastavil. Proto, varu, proto jsem říkal, nad hlavního. Jako dě? Já bych nastavil rozhodnutí varu tím pádem potom nad hlavního. Protože to se taky může stát, že potom on ho zavolá řekne mu: Hele, hrubý pochyby a on jako to udělal klíma, Ne, ne, já tam vidím penaltu. Nebo já tam tu penaltu nevidím. Hmm. Takže nerespektuju, co jsi mi tady teďka řekl. O to jde. Takže za mě ten VAR tím pádem, když má jako stejný názor a budeme držet tu linii, tak potom to rozhodnutí, který řekne VAR, tak by měl platit. Ne? Ne. Jak to? Hlavní slovo má ten nářiští. Tak, tak, to, tak, to, už je pak ale, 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 bude ale, sedět. Jasně, ale on ho může přivolat. Za mě to je takhle. My máme takovou linii ale když už ti zavolá, no. tak sakra opravuju chybu. No, jasně. A ne, že no, ano, a takhle ano, to je jakoby ve takhle světě. Ta, takhle to jenom je v Anglii, ne? Nebo jakoby takhle to vnímám no, třeba... V... Nemusíš se jako vždycky trefit, I... ale, ale myslím si, že když už ti teda opraví, tak je to zjevný pochybení a podle mě, varisty, si udělal chybu. No. A pak no. by se to rozhodnutí ze mělo teda změnit. Na základě tady no, toho. No jasně, ale to jako, jako, že bavíme se o tom, že v té opětá četnost, jako toho toho, toho běžení, jako by vlastně k tomu se podívat, tak to už je nějakým způsobem. Je to zredukovaný. že se to tam no? jako děje. A, a, že, a, a měj, že to, to je děje, průšvih. A že to je průšvih. No? A většinou to ten průšvih je. Jo, jako, jo, jo. Ale u nás já vlastně jako nevím, no. No, jo, přesně tak. Můžeš si pořád přesně vybrat hodice korun. Přesně tak. Hmm. Ne, já, já, taky souhlasím s tím, aby u toho varu fakt jako byly dost podobný e, lidi, aby ten metr se dokázal co nejvíc e, jako zhustit a, a, nebylo to taková, jako, když to řeknu, pestrá škála těch rozhodnutí. S tím souhlasím, ale vlastně ve finále potom si myslím, že když už teda to tak bude, tak by v těch, tak by těch případech měl mít prostě ten, ten var asi jako navrch na tím hlavním, protože vlastně potom ten hlavní si může se nedělat, co chce. Takže jako sice uděláš krásně, že máš jednotnou linii, ale když ji nebude ten rozhodčí respektovat, tak tak jako teďka, teď mi řekni, já no. se bojím ještě z šalamunského rozhodnutí, co teďka bude. Berka zavolal Klímu, máš tam hrubý pochybení. On mu řekl, "Ne, nemám." Dvakrát. Takže za mě jako někdo se na to teda díval jako že dva rozhodčí se na, to, na ty dvě situace no. dívali absolutně opačně. No. Jo, absolutně opačně. Tak jako to je velký problém, ne? No, určitě. Jo, a, jako, a bojím se právě nějakého šelamonského rozhodnutí, jako jestli to jako nějak zaobalí. Sorry, tak jako jesti jako u takovéhle situací se buď on rozhodl, že to teda jako fouknul a bylo to blběno, tak to je jako velký ovlivnění zápasu, a nebo pokud on teda to jako by měl teda podle rozhodčích ten hlavní to udělat dobře, no, tak potom na ten var, jde jako teda velká zda, bída, no. A jsem zvědavý, jak, jako co z toho jako vypadne. Teda, no. Já se ještě zeptám mládi. Víš vlastně vůbec, co se má pískat tady tu sezónu? Jaký má být trend? Za co mají být ruce pískaný? Za co ne? Víš no, tak, to? no tak ruce jsou aspoň teda podle podle těch pravidel, tak by to mělo být snad, že opravdu jako rozšíříš jako velikost svého těla. Že jdeš jako aktivně proti tomu, ne? Mm -hmm. Proti mm -hmm. tomu balónu. Mm -hmm. A že je to... Když tě nastřelím z metru a máš ruku od těla, co se bude dít? Nic. No, to záleží. Nemělo by se nic dít, ne? protože s tím nejdeš reagovat. No, jasně. No. No, ale narážím na to, jestli vlastně jako fanoušek vůbec je dostatečně edukovaný na to, aby u té televize to mohl doká dokázat nějak jako rozluštit, že tady to ruka není. Třeba ten ousou,. jo? Víme, střela... Je tam nějaká doba, otáčel se, šel do profilu, aby to neměl daleko od sebe. A stejně ti jako by spoustu lidí řekne, že to je ruka, že rozšířil objem svého těla. No, tak já si potom, myslím, že nejsou ty lidi jako edukovaní dostatečně. Tak potom dostičně. edukovat by vlastně fanoušky, no. No, prostě. no, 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 Jako nebo vys, jako fanoušky, vys, jako, vys, nebo jako lidi, kteří jako by vlastně se na to koukají, aby e, byli e, si vědomí toho, že dopředu koukají na situaci vlastně, e, kdy, aha, pozor, jako by vlastně bylo nám už několikrát by řečeno, že tohle není trend jako týhle tý sezóny mm -hmm, a tohle mm -hmm. to se nepíská. Tože jako je pravda, že jsme dostal tohle jako v, nemám pocit, že by se dělo ve veřejném prostoru. Vy jako, vlastně. jako Olomouc Plzeň, ruka Jirky ve vlastním vápně, běže balon se odrazil, přirozený pohyb, normálně macháme rukama kolem těla, uh -huh. neděláme nic jiného, dotkne se to ruky, hra pokračuje. A na sociálních sítích ruka. Jak to, je to není ruka? A hnojomet. Hmm. Ale podle pravidel to prostě ruka není. Jasně. Jakože spoustu jasně, lidí jasně. si myslím fanoušků by se uklidnilo, kdyby dostali seznam klipů, tohle ano, to určitě, prískáme, určitě. takhle to prostě bude. Určitě. Myslím si, že ta edukace jako není dostatečná. No, tak vidíš, tak takový vokínko nějaký, ne, jako v, když bylo, no, co, nějaký golfový vokínko, jak se, jak se má správně plácat jako do balonku, jako a tak dále, tak nějaký pětiminutový vokínko, kde se prostě vysvětlí nějaká situace, která je prostě v, vlastně v tomhle tom kontextu zahraná a prostě do kolečka, já nevím, prostě o poločase vždycky se najde přece nějaký moment, jako kdy se to dá, jakoby, no, jako tohle eh, tohle věc, se to dá jako, udělat. No. Tohle je věc, kterou jako já už jsem řešil nějaký tři týdny zpátky, říkal jsem si jako proč to ty lidi neví? Proč těm lidem to nevysvětlí jako někdo? Protože na těch sociálních sítích se samozřejmě potom uh, sebehne se najednou stovky názorů. To. Ale já třeba pro mě je potom strašně jako naprt to jako někomu vysvětlovat v tom, že oni mi za prvý si můžou říct, že to je můj názor, ale já tady fakt jako tlumočím něco, co je vlastně daný. Je to ta Dobře, často, často se může se že to... ale je to prostě podle no, pravidel. Roz, rozumím, ale ty se na to koukáš jako by vlastně nestraně, nebo ty se na to taky koukáš nestraně, protože prostě nějaký ne, to, jako to, to tam ještě tak jako e, máš tady jo. něco jako co je naprosto subjektivní, a to je, že hrál tvůj tým a ten byl prostě jako e, poškozený, je, poškozený bylo, protože prostě. zjevně ta ruka prostě na tom videu vidět je, hmm. a přesto prostě vlastně v tu chvíli jako by vlastně vlak jako nejede, i kdybys to vysvětloval tisíckrát, jako to to jsou taky momenty, který, který prostě To se jako poznám, že to nevím jedeš prostě do Olomouce na výjezd jako, a tam se ti prostě stane tohle a pak jako, vlastně jedeš zpátky, jedeš s těma, já nevím, 200 lidma zpátky prostě jako tím vlakem a, e, no, a co asi děláte tři hodiny cestou s Olomouce, než probíráte tuhle tu ruku, která ve své podstatě, jak říkáš, podle pravidel vlastně vůbec rukou není, no, hmm. tak jako, ale e, řekni to lidem, kteří vypadnou prostě na hmm. laváku hmm. z toho, že jo, ze, ze, z, vlaku. jako doslova, nebo? no, jako třeba někdo doslova, nebo, ne, ne, nebo třeba jsou lidi, kteří si něco pamatují z toho výletu, No, ale jako jinýho ještě, než jako by to, jako ta, tu debatu cestou zpátky, ale, ale no, tím nechci urážet všechny jako výjezdňáky, jako díky bohu, že je máme, jako no, no, protože taky jako bývá lidí, a to už je jiný téma. Jako no. Ještě se chci zeptat tebe, Pody, jako ex-profíka, jak jsem tady dneska řekl, jsi si jistý, že fotbalisti, hráči, znají pravidla? Protože třeba my jsme vysvětlovali jednu situaci, bylo to v zápase Slovácko-Slávě, kdy došlo k faulu před Vápnem, pokračoval a hráč, myslím si, to byl Linger, spadl po souboji s Karlacem až uvnitř Vápna a rozhodčí nařídil penaltu. Já jsem byl ve studiu. Ty jsi byl ve studiu, tak jsme to řešili spolu. Mm. No, vidíš. A mě potom zápas napsali, napsal je fotbalista. Díky, že jste mi to takhle vysvětlil, já jsem to nevěděl. Mm. Jako takhle. Já nevím, třeba byl nemocný, jo, ale <laughs> ne, jako, protože já, já vím, že nevím, jak to je teda teď, ale myslím si, že to je stejný, že jako rozhodčí před tím ligovým ročníkem objíždějí ty týmy a jsou tam nějaký hodinové briefingy, kde by jim právě tyhle ty jako nové věci měly říct. Jo. A takhle to teda za mě bylo. Myslím, a byli jste si... tam všichni jako na tom briefingu? Ale tak jako jsme říká, ale tak, když, jsi seš prostě nemocnej nebo něco, dřív, tak tam nejseš. A dřív jezdíval jenom kapitán, no. že jo? No, já si právě myslím, jo, jo, že ale to bylo jako to... vlastně... Jako... A no, třeba nebo něco. Ano, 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 no, no, zástupce. Takže jako tohle, já vlastně, jak říkám, jako těch nových informací, které my jsme se třeba teďka dozvěděli, jako bylo fakt hodně. A kdybych já tam nebyl, tak, tak, jsi zamotaný. Tak a mám jako docela hmm. problém, protože jako ty mi to nevysvětlíš, nebo jako dobře, jak se o tom musí, musíme ale pak bavit třeba 20 minut, protože ty nemáš ty klipy, ty bys mi to jako musel nějak jako tlumočit, ale já jsem tam jasně viděl, my jsme se i na tomhle tom meetingu jako dostali, do, když to řeknu do nějakého křížku s rozhodčíma, protože jako něco jsme viděli trošku jinak, ale pro mě dobře, jak říkám, s nějakýma věcma Čem se jo, jo, jako já se s tím ale respektuju ten trend, já ten nejsem o to, abych nějaký jako tady ty, ty pravidla vymýšlel, o to jsou tady jiný, takže já je jako respektuju, můžu říct třeba z pohledu jako hráče bych řekl, že to by to mohlo být trošku jako jinak, ale, ale OK, takže jako vím, co oni chtějí, což je jako pro mě důležitý, ale všichni to neví a to, to, on to, by se asi mělo řešit a nejlíp, aby se to vyřešilo už teda v zimě, jo, protože je to zbytečný, No. Je to fakt, je to zbytečný a jako já, když už nechci tam vůbec do toho vkládat vlastní názor někdy, protože vím, že se třeba úplně neslučuje s těma pravidlama, tak já se snažím říkat to, jak na to kuka ty rozhodčí, jak tě tím trendem mít. Takže vlastně se snažím co nejblíž při přiblížit to, co jsme my tam viděli a slyšeli, ale jako ty lidi ti nemusí věřit, že když to neslyší jako přímo od ještě jo? si myslím, že prostě jakoby úplně, ale že jste to říkali na začátku, říkali jste to v obou trenérech jakoby z toho utkání Bohemians mm -hmm. Slavia, mm -hmm. že si na to stěžovali, že to trvalo dlouho, že prostě ve své podstatě jde prostě primárně a základně jde o to, že ten fotbal se má hrát, má mm -hmm. prostě plynout. To znamená, že my se tady bavíme o dílčích věcech, jak je řešit, jak je vysvětlit, jak je prostě jako před sezónou vysvětlit, jak je zaškolit a tak všechno dohromady. Ale ve své podstatě prostě je tam přece 22 chlapíků plus jako čtyři v černém. A ty mají přece jako nějakým způsobem všichni mít chuť, jako aby ta hra plynula, aby prostě jsme zaplnili stadiony, aby tady prostě se neubývalo lidí, aby ten produkt za něco sakra stál. Jako, je to úplně šílený. Fakt. Hmm strašně mě mrzí, že jako by prostě ta, ta liga klesla. Já slyšel jsem mluvit někde v, v pořadu nejmenovaným, řekněme, ale že prostě na naše derby, jak se říká, jestli k tomu dostaneme, uh, Liberec a že tam bylo prostě 3758 diváků. A a... Jasně, Díaz, jasně jsem. jako já si pamatuju, do já chodím 30 let na ten stadion od svých 12 let a já si pamatuju, že prostě tam bylo, nebyly tam ještě ani tribuny a unisy a bylo tam prostě 7 000 lidí, 8000, jako na, na, na městským bylo přes 10, když přijel dobrý soupeř, ještě tam bylo jako něco víc, ale prostě evidentně se nám tady za těch 30 let něco stalo. Stalo se nám tady, že prostě spousta lidí i z mých kamarádů na ten fotbal nejdou. Nejdou, protože se tam ten produkt se prostě nevypořádal s nějakýma svýma aférama a věcma a to může být potažmo potom problém, jak vlastně nahlížet na určitý věci. Jakoby, hmm. jo, my se bavíme dílče o něčem a vytrháváme to třeba z kontextu, který už má jako 30 let. Prostě, jo, jo. jste teďko víkend, východočeský derby, hraje no. z Pardubice, jasně, azyl, těžký ale taky jako tam bylo pár lidí potom máme večer zápas v Límblzeň přijede ti mistr co hraje Champions League tušíš třeba, že by se jako mohl udělat nějaký body, protože jsou oslabený, unavený. No, no ano, ano. A, a, lidi jedou radši do Setína na hokej. No, a na stadionu no, je hrozně málo fanoušků. Já jsem si toho taky všiml. Strašně tam. mi to je jako líto, ty Nevím, co s tím. Tak, bude. taky mi to strašně líto, protože, protože, prostě mě to mrzí, jako protože ta návštěva. Hele, já jsem člověk, který když má volno, nehraje představení nebo netočí nebo něco, tak prostě sednu do auta, protože bydlím v Praze kvůli práci, tak sednu do auta a jedu prostě na votočku, nebo minulý na, na derby jsem měl prostě autobusem z Černiáku, no na votočku. Podívat se jenom na fotbal, abych si mohl dát pivo a, jedu. Takže jako já jsem ten blbec, který tam prostě vlastně už těch 30 let sedí furt jako přes všechny aféry a tak dále. Nevyřešený, ale chtěl jsem říct ještě, když se podíváme na těch pět lig, který jsou topový a já to prostě říkám jako furt, tak ne, já si prostě nemyslím, že jako v těch pěti topových ligách, jako je Anglie, Francie, Německo, Španělsko, Itálie, tak že by se tam všechno dělo jako křišťálově čistě. Hmm. Jako nejsem takhle naivní, ale oni evidentně dělají všechno proto, aby měli sold out. Aby měli prostě vyprodáno, aby ten produkt, jakoby, aby, bylo, aby bylo plno. Ono taky potom je dost jako, těžké vlastně jako, dělat něco v okatě, nebo, jo, nebo nějakým způsobem, když máš prostě plný barák a do toho ještě 20 tisíc lidí, který by rádi přišlo místo těch jakoby 20 tisíc, který by to náhodou jakoby vlastně naštvalo. Jakože tam e, mají rekrutované fanoušky prostě už leta, leta Já vím, že to taky dělají díl a, a že se tam kumuluje spousta peněz, že se to nedá troš, trošičku srovnat, ale principiálně mi přijde, že tady spíš. Jakoby vlastně jako ten produkt, tedy jako jak se odhání z těch stadionů, než aby je, je, je lákal. No. a ne, to mě vlastně mrzí. To strašně. jako to PR a self promo ligy jako takový je za mě slabý. českého fotbalu je slabý. Jo, já jako teďka myslím si, že nastala tady nějaká změna, byly volby a v podstatě už je to tady nějakou dobu, ale potom půl roce já jsem si řekl Hele, na mě jako toho zase tolik ček nevyskočilo. No. Čekal jsem, že těch akcí bude víc. Čekal jsem, že ten obrázek toho fotbalu, že dostal nějaký impuls, na který jako všichni plivali dlouhou dobu. U spousty lidí, sponzorů, to byl ten bod, že říkali, ne, kvůli tomu já nebudu na ten fotbal, nebudu to odspát brachy. No ale otočilo se to, ale posunulo se to někam. Já, já, tam, já jsem čekal víc. Jako čekal jsem fakt, že to do mě se, a to jsem já jsem v tom fotbale teďka furt, že jo, denně, takže mi to jako nemine. jsou vidět fantasticky. Ne, fakt, ale myslím, dobře, to je třeba věc, která je jako super vidět, ale to jsou prostě, jsou klapzubačky. jako vlastně ty, jako víš, jako ta jejich liga je vlastně v něčem strašně, jak to říct, no, prostě No jsem zvedal, co jim zvědět, se vymyslíš no, já teda. No? taky. Teď dostaneš možná hrozně posekáno. ne, <laughs> ne, ne, vůbec ne. Jako, jako ta profesionální, ale, ale, já jsem se byl podívat, byl jsem se podívat na Liberec Sparta, bylo to na, ale v hlavním stadionu, přišlo prostě jako 500 lidí. Člověk si řekne, je to málo, ale vlastně jako v kontextu té ženské vlastně lidi je to, je to, poměrně dost. dost jako, bylo to hezký dopoledne, bylo hezký počasí a na mě to působilo perfektně. Prostě, jako, jsou, byly ta, jsou tam věci, které jsou neuvěřitelné jako od těch ženských, což by prostě jako se v v chlapském fotbole nestalo na tom hřišti, ale pak jsou tam věci, které jsou neuvěřitelné, ale na druhou stranu, které by jako člověk jako u chlapů neviděl a říkáš si wow, tyjo, to je prostě tohle zpracování, posunutí, je, je, to v něčem, je to v něčem líbivý a pro mě ještě, jak to říct, ne, nemám vybudovaný ještě takové nervíky, jo, mm -hmm. jako by, který mám jako, jako u těch chlapů, to znamená, mm -hmm. že to pro mě byla hezká podívaná. Bylo to prostě bylo jako, to fakt čistý. Jako, no ano, čistý, takhle jsem to chtěl říct. Mm -hmm. <laughs> to no. to slovo si prostě myslím, že to, to bylo že bylo to PR priority, je, šako, jo, jo, jo. že to PR a self promo je prostě, je prostě, málo. A jestli se tady teďka v tom fotbale netočí takový prachy, co týká té tý ligy a toho, tak rozhodně si myslím, že Tohle to není cesta, kde jako máš uškudlit, protože jestli je tady uškudlíš v tom, že budeš jako propagovat ten produkt, ty veřejnosti, tak žádný nový ty nepřijdou prostě peníze, jo, a to je podle mě cesta jako do pekel. Tady, tady škudlit znamená žádný nový klienty, když to takhle řeknu, hmm. nezískáš, jo? a myslím si, že fakt do tohohle by se jako mělo šlápnout a mělo to vzít trošku za jiný konec. Hmm. Jdeme na Liberec asi. Hmm, jdem. Super derby. Super derby, a v Brně. no a zase, zase dolů. Jako, a při tom první půle myslím, že nebyla jako, špatná úplně. Mik tam šel dvakrát sám. Hmm. Přesně tak, no to se asi musí uklízet, to je něco, co prostě nevím, no. Mám se pocit tak, že, se, že, se, že se jako daří, nebo když se v našich zápasech daří, tak se daří a daří se třeba herně, daří se povápno a pr prostě jsem se o tom, že se Štajnem, on říká, že většina týmů v téhle tý, jako v naší lize momentálně nemá takový ten finální říz. Prostě, jako, jo. Že vlastně jako Vápnu dobrý, ale není tam, ten, není tam to finále, takový to prostě, kdy, kdy prostě víš, jako, že je to takhle, ta situace je rozjetá, dostane to tyhle a můžeš se jít radovat. Jako, to, no, jako, to mám úplně teda, to mám Jakože to Dostanou mají. se je to gól. Okay. Oni, tě, oni se tam nedostanou tolikrát třeba, Jasně. ale jsou sakra Jasně. produktivní. Jo, efektivní. jo, to, jo, to efektivní jsou. Teda. No, to, to bezpochybe. Hmm? To bez pochyby. No, to, no, tři, no nic moc. Strašný, jo. Ale, ale jen, zraven, zraven, vy... taky stávají, ale, ale já nejště? ještě tak dopad nebudu, že jo. Aha. Děky mám pocit, že vyráží zítra a bude mu to trvat týden. Jo. A my jsme se vsadili s tím švancem. <laughs> jako jako <laughs> ještě je to štryka, no. No, no, to je takhle. Říkal, že bude dávat video s sebou, tak držím mu <laughs> strašně <laughs> moc palce. <laughs> <laughs> důleky, že jo? jo. Já nerad bych, abychom o něj přišli. Jako, je no, to docela prýma zpěvák jako, a lokálně ho máme moc rádi. Jako, jo. A myslím, že nejen lokálně, že je známý poměrně. Pocit, to Švanci mu dal asi svůj dres, ne? Co? On jo, říká, že půjde ne, ne, myslím, že, to, jako to, že ta sáska je, že ještě s tím drzem, vidíš, to jsem zapomněl. No, ty takže... Já jsem to jenom tak jako zaslech z dálky tu sásku a už jsem jako si říkal, no, že bych asi nikdy do toho nešel. Je taky. tam nějaký místo, kde může přestanovat? Eh, po cestě? No, ano, je tam, myslím, že z základního tábora je, říkám, je to na týden, no, je tam jo. šest stanovišť, kde může úplně klidnout. <laughs> Zahed za asi, od, od, od <laughs> Kubí, promiň, no, prostě... <laughs> to musím trošku rozebrat a, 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 to, a trošku si z toho udělat srandu, aby se ti nedopalo úplně špatně na ten ještě. Držím ti palce. Jsi do uší a... No, tak mě to brzdí, protože začátek ligy dobrý, jako rozjezd dobrý, mně se líbil i ten fotbal, řekl bych, že na Bohemce jsme předvedli poměrně slušný, slušný výkon, který mě se třeba fakt jako v něčem líbil, byl to prostě vědomý fotbal pro mě, jo? jako co, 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 se tam, co se tam dělo. A pak prostě přijdu čtyři zápasy a výpadek, z toho jenom jeden bod. Teď vlastně jako v derby jsme byli horším týmem, ale vyhráli jsme, brali jsme tři body. Člověk by řekl, že to nějak potvrdíme minimálně třeba bodíkem z toho Brna. Ale zase není nic, teď nás čeká hradec doma a teplice venku. A dokonce, dokonce jako podzimní nebo no ano, podzimní sezóny. No a jak je to tam bodově tak hezky hmm. u sebe, tak taky můžeme být vlastně jako z šestýho fleku napadáka. Jako jo, po, a teď přezimují. Ono to sice je optický, je tam těch, budů těch bodů jako je blízko u sebe, je to optický, ale přezimují na 14. fleku, to není úplně příjemný. Že? jo, No a co ti že jo? <laughs> <laughs> tak měst, ty to to dobře znáš, že Ale... <laughs> Hele, my tam jsme se... předměstí, ale... <laughs> ale... <laughs> my jsme se bavili uh, ještě spolu před tím, tím podcastem vlastně o tom, že my s Davidem jsme před sezónou favorizovali Jablonec oproti Liberci, že by měl v tabulce být uh, vlastně uh, před váma. A teďka, když to vezmu zpětně, tak jako jablonec je docela sekaný. Jo, řeší se horej, že si skončí, neskončí jo. tohle. Liberec, vlastně v tom, jak já to vnímám teďka v průběhu té sezóny, tak je spíš to braný jako, hele, dobrá chemie, hrajou dobrý fotbal, jo, jsou jako vlastně v laufu. No a dělí je dva body. No, dva body, no, je to tak. No, jo. je to tak. A já si ještě myslím, že jako kádr máme mladý, teda jo. Mně se, mně se třeba líbí, líbí se mi Červ, ten se mi líbí hodně. Uh, Kikin se mi líbí, jako akorát do toho zranění, vlastně, co bylo na Bohemce. Teď, teď mám pocit, že trošku uh, trošku je vlastně slabší, nevím, čím to je. Může to být fakt jako tím, že prostě stál chvilku zranění uh, tyto moc dobře víš, jak se jako hmm. zpátky jako do toho dostat. Uh, chybí nám strašně Dumbia, jako ten na začátku byl naprosto famózní, ten se zranil prostě při tréninku. Ten Gali v prvním utkání na Spartě, myslím, že docela větral tu stranu, ten už snad, snad se jako dostává zpátky, zpátky nějak jako do prostě do, do, toho, aby mohl hrát. A tím, že ten kádr je mladý, tak jsem přesvědčený o tom, že není úplně psychicky vyrovnaný. To znamená, všímám si, že třeba 1-0 vedem, a strašně zalezem místo toho, aby jsme dali druhý, třetí, tak, tak se zatáhneme, jako by měli trošku strach o to, jako co teď, jo, a nechají zbytečně hrát jako vlastně to druhý mužstvo. To prostě furt to přikládám tomu, že to je, že to je mladý, nevyzrálej tým, no. Tak myslím, že s tím stojí a padají jako naše, naše, potíže a vlastně nevyrovnanost těch výkonů, pak máme se třeba zápas s baníkem, hraješ o deseti, hraješ fantasticky, fantasticky. Máš no, Možná. No, no. A protože zase, jako by, mám pocit, že hraješ vlastně do kopce, když to řeknu pomyslně, psychicky hraješ do kopce, tak se, tak se tomu týmu hraje líp. Hmm. A jakmile vlastně jako by to měl mít jako na pohodu a jenom přidat druhý, třetí, se povedlo fakt jenom s těma a Přitom ty teplice měly jako úplně skoro stejně šancí jo? a mohli vlastně jako tomu, tomu to být remízový zápas a bylo z toho jo, v, tý, v tom druhém kole. A jenom proto, že tam prostě se nějak hrálo v takovém laufu, že se prostě uklidilo všechno, no. no tak jako ten nejhorší vždycky, když je do toho vedení, tak potom vlastně jít bránit ten výsledek, jo. Protože ten soupeř si často, pokud není jako úplně pod nějakou dekou nebo dřevěnej, tak nějakou tu šanci si vytvoří. Ať už teda po nějaké kombinaci, nebo samozřejmě byl dlouhým nákopem, kdy to propadne a najednou seš Vápna A jako ti říkáš, že to je neskušenost toho týmu, ale pojďme se podívat na tu minulou sezonu třeba na Plzeň, která se taky dostávala do vedení, ale potom za mě často ty zápasy uhrávala tím, že tam převedly heroické výkony, ať už obránci, anebo hlavně Staněk, který jako je držel to šíleným způsobem. Hmm. Takže to vlastně jako není úplně jenom od těch týmů, že jsou extra neskušený, ale když si ti dostane do hlavy to, Jdeme to ubránit, jo? Jo, tak no, už víš, že prostě. No, můžeš ještě, mít smolíka. A ještě, jo? ještě mám pocit, že tam jako hraje jedna věc, a to je, že strašně lacino dostáváme góly. Nebo jo, hrozně hmm. takový mi to přijde. Jsme se teď vybavil Fligena, teď Flichena z Brně. No Jak v Brně, ale, červovi, ale, červovi, ale tomu... už u toho prvního, co dával Kuba Šural, hmm. uh, už u toho prvního gólu, Serii tam odrazu... prostě je 8 osm týpků v modrém, tam jsou tři červený a stejně na podruhý, jo, to tam nějakým způsobem se odpuštějí no, no, prostě, jo, prostě to tam někdo docpe a my se vlastně strašně nadřem na to vůbec ten gól vstřelit, jo, přestože mm. můžeš mít víc, jako, um, balón na noze a tak jako, jo, jako by na to může být líbivý, ale prostě uh, ty naše góly, které dáváme, mám pocit, že jsou jako vlastně v něčem nemyslím první dvě kola, no, no, tam jsme si to možná ve třetím, jsme si urazili štěstěnu uh, v dělíčku uh, s Pardubicem a neměl jsem tam chodit, no, prostě, a když tam vlezu, tak prostě prohráváme o půlce 2 ať je to Bohemka nebo Pardubice, jako, teď jsem poctivě zůstal s tou Bohemkou doma a vyhráli jsme, že, jako. Tak asi Stejně když... tak naletnou, tam jsem taky nešel první no? kolo, protože zamknul jsem Tvajna. se doma, zatáhnul jsem žaluzi, jako, abych se mohl pro tom radovat, jako. No, tak jako víš, Od... že to je recept, to je, jako... no, jasně, takže to... nemám vylej za dvě, no, <laughs> Jo, no to ještě řekni ty, uh, ty jsi teďka zmínil toho Flíchena, jak to nahrával tomu Frýdkovi. To Toto... to bylo. jo? No, no. Mm, okay. Okay. Koho je to teda chyba podle tebe, tady ten gol? Protože já si vzpomínám na tu situaci Kovář-Hejer, no. ty jsi říkal, že to byla chyba Hejera. Totožná situace. Golman vyhazoval, Počkej, nepřipravený... to to situace, Golman vyhazoval nepřipravený. Golman vyhazoval tady, nepřipravený mu hráči, který nechtěl míč. Tady to bylo na pět metrů asi. No. Ten frajer to podle něj vůbec nevěděl, že na něj no. ani nebál. No. No. A myslím, že ještě, myslím, že byl ještě, myslím, že byl ještě jakoby v tento ten her aspoň jako koukal. Jako by od, od no, ale nechtěl ten no. míč. Až na Až na ní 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 A pak na něj A pak na něj nedošel. Jako, já si myslím, že to je dost podobný, že zase Golman, Golman jako chce dát přihrávku, ale hráči nechce. A to je to vždycky jako chyba Golmana. Jo, tam asi stejně musí nějaký očí kontakt, nebo si jako, protože tam ještě jako byl já že tam byli jsem, dva hráči já, Brna, jsem, já jsem pro a... ať má hra spát ať se nevyskakuje hmm. ah, OK OK máš recht A, a ještě a, ale ještě to, jako obecně jako potom obrana Liberce to nečekala protože jsme viděli že tam bylo bez reakce jak ten Flíchen tam pak nějakou měl, Protože viděl, že to je blbý, ale pak tam ještě byl. Já si myslím, že, toho ani nevšimli, jako, že to je A někdo hodit, tak oni vůbec nehrají. Podle mě si to ani nevšiml, že to je ve hře. Jo. No a to je další jako, složitost z dlouhodobějšího konceptu, že prostě když se ti každý půl rok jaksi mění hráči a skládáš to, tak jo, máš tak sotva čtyři týdny, teď jich bylo asi sedm. Uh, týdnů jako na přípravu to jako, jako sladit, no, ale pak stejně přijde pár ostrých zápasů, když nemáš poháry, tak jich máš 16, jako hmm. nepočítáme, že jo, s fitkem místkem nebo s, s, roky cenama jako cup, tak jich máš prostě 16 za těch x měsíců a do toho ti vypadne tady čtyři žluté karty, tady třeba zranění, tady něco. Tady se sláví 8 no. asi. No, je, no jasně, no, tak tam prostě hraje juniorka vlastně, jako protože protože máš napůjčováno zrovna od tohohle týmu, tak myslím, že strašně špatně se to sehrává. No a teď přijde zase jakoby zima, koukneme se na místnosti světa a sejdou se v té kabině a už víme, že tenhle ten tam nebude, tenhle ten tam nebude a už to zase budeš lepit. Jako já už bych hrozně rád, aby po těch x letech, jako aby už se třeba prostě, nevím, pořídil někdo, kdo prostě ví, že zůstane 3-4 roky. Jo? Strašně mi chybí taková ta Uh, takový to, co, co mám pocit, že vlastně nikomu nevadí, ale vadí to jako nám, jako fanouškům, jenom, mm. uh, že, že, si nemůžeš koupit dres, dres. dres prostě se jménem hráče, protože nekuli, no. Jo. No samozřejmě, můžeš, no, můžeš, můžeš teda, můžeš ramba, no, to, jsou jako kluci, který jako tam jsou, ale, ale v, no, jak to říct? rozumíte mi co s tím? No rozumím tím? no, ale mě se zajímá... jít takový, jako že ti tam no, chybí, no, no, víme, že že tam, tam, že tam, ne, jo, teď noví hráči prostě kterým se udáješ tam. na zápas proti Frýtku Místku, Kdy si myslím, že vlastně jako úplně v klidu by se to dalo trošku, uh, trošku prostě naři, Pro to, na, na, naředit jako hráčema, který by si mohli šáhnout na nějakou první zkušenost Váčko a tak dále, a tam na soupisce na lávce není ani jeden odchovanec, no. Hmm. A to je další věc, jo, jako je tam nějaká akademie a vůbec team. No, tak b tím teď spadnul jako do divize, že jo? No, tak to se potom ne. jako těžko taky Dla Dlabe se nahoru, no. Ale máš tam jako tu akademie a ta akademie taky nevím, jako jak to... No prostě je tam spousta, spousta jakoby věcí, který který evidentně jakoby úplně tak jako ne, ne, neladějí na to, aby se ti to z, z minima začalo za dva, tři roky, když tomu dáš čas, ho zmotňovat a zmotňovat. Hmm. To mi chybí už strašně dlouho, protože ty éry toho, jako když jsme tam měli vlastně tyhle ty hráče, který si do dneška pamatujeme a, a který ale tam trénují. No, samozřejmě, no. A, Zvíkové, a který, se, a a který se zase zpátky jako vraceli třeba, jako hmm. to máš Tomáš Steinery, jako Nezmary, víš, jako, vše, jako z, těch, z těch, vlastně, z těch cest svých jako Theo naposled, jako, tak hmm. to je takový poslední, Theo a Rambo jsou vlastně poslední, který pamatují titul a poslední, který zažili ještě něco, co můžou vlastně kontinuálně jako předat v té kabině, jako hmm. to, že nepředá, jako, že tam uděláš jako fotky všude toho, že máš tři tituly, máš dva poháry, máš přesto zápasů s pozitivní bilancí v Evropské pohárech za poměrně dost krátkou dobu. Jako. já když si to uvědomím, tak prostě čtyři generace tamhle v Anglii, já chápu, že to je těžší soutěž, ale jako nezažila nic, jako fanoušek to tenhle nezažil nic vlastně. Jo, a fandí mu třeba sto let, čtyři generace se pro mě nedožije, no, sorry, sorry, jako, ale... <laughs> je to fůzovka. jo, no, jasný, je, jasný no. no. Ale mě zajímá, tady s má Ale těma my, my jsme prostě za těch 25 let jako vlastně zažili jako strašně moc, jako na to, že jsme klub provinční, jako, že jsme prostě klub, který je menší, tak, tak vlastně za, jsme zažili, jako naše generace fanoušků od těch nějakých, jak říkám, 12 nebo potažmo od, od, vlastně prvního, prvního titulu, kde mě bylo prostě 22, tak za těch 20 let já jsem vlastně zažil do prčíc, ty úplně... Jo, no, dobrý, jako, ho. Jako, jako fantazii, jako, Spoustu jako, zápasů po Evropě potkáváš ty lidi, trénují malý kluky, jako, ať už je to Čapoun, pady, víš, jako potkáváš tam všechny tyhle ty, ty, ty kluky. A nějak mám pocit, že se nedaří, jak si vlastně, to jako, doplňovat z vlastních řad a, nad, a že, že, že se nad tímhle se nepřemýšlí. Škoda. Velká škoda. Hmm. Takže je to dobrá značka pro mě. No a u těch hráčů na hostování, když jako chodí tolik, hodně se to jako u vás točí, tak stane se to, stává se ti to, že vlastně ty hráči pak po té sezóně odcházejí a zůstáváš vlastně jejich fanouškem v tom jiném týmu? Já normálně jako obcházím, jako obcházím utkání, ať já znám skoro všechny. No a jako je to tak jo, jako získáš ne, si oblibu jako... toho hráče, nebo prostě odejde, jako jasný, že ne. nějaký vztah malý k němu máš, ale jako sleduješ ty kluky jako víc nebo předostou ti vlastně třeba tu sezónu jako vlastně k srdci? Hele, jak kteří, no. Jak kteří, ale ano, u některých mám a u některých prostě v, mám to i třeba u pár lidí jako z různých realizačních týmů třeba a tak dále. Taky jako ne třeba všichni, ale jako prostě... To, něco s těma lidma zažil a většinou jsou to ty euforické jako vlastně chvilky, tak tam se ti to někde, někde, někde zapíše a potom prostě hold, máš ho tam, no, tak prostě nelíbí se ti to, prostě když je to v cizím drezu, ale jako nemůžeš s tím nic jako dělat, no, nějak to hmm. jako třeba to mlčky přejdu. Jo, mm -hmm. Už to je myslím hodně. A takže suma sumárum dostal se trojku Brně, prostě no. no. děky, starý tady dělal machry a, a, nepovedlo se teda úplně. Že je přijde znova, protože jo. trefí celý tiket. Jo, no. Takže, ještě. no, tak. no, no. Uh, takže to ještě. Přesně tak. takže pro vás to dopadlo. se ale vydrž nám. Jo. <laughs> <laughs> Za týden držíme To bude, ti palce. to bude dlouhý live přenos. no ale, uh, dobře, tak to už si opustíme. Uh, kam budeme dál, Davide? Je... Abych zůstal ještě u jednoho zápasu v Lize, a to je východu Český derby, mm -hmm. 1-3, pro mě velké překvapení. Nejen pro tebe. Velký Všichni čekali jedničku, Hradec, Rozjetý, taky, v Laufu, taky, taky. pár doby se nedá Bez toho Vlkanovi, viď? Jakoby vlastně jo, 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 fungujou, jo, jo. jako fungují, jako, jako s, je to tím koupkem. Jím jako. jo, jim, zůstaly, ty principy té hry, no. podle mě tam zůstávají a nepadá to s těma hráči. No, jak se to poupravili, co jsem koukal no. do Vyscoutu, hmm. na poměrně postavení no. za ze 3-4-3 na, 3-5-2, hmm. Kubala blíž k Ašulínovi, Kubala možná má větší volnost do náběhu, není svázaný třeba to. Ale říkám si, jako, že jo, vodešel, jak a ten Koubek jako vlastně prohlásil, asi už ten náš fotbal nebude tak sexy, hmm. jako byl předtím. Jestli si to vzpomínáte, když přešel jako do tý Plzně, hmm. tak to říkal jako by vlastně takhle, tak to trvalo pár kol. A nevím, teď sice jako by samozřejmě to vejbuch, takhle v derby, ale derby je derby, že známe to. Nemá a ty parbice, typ, no, ty parbice, jsou hladový po každém bodu, tak kdo ví. Ale jako by tady předtím trojka, ne? No, jo, tak, takže góly dávají, jako ne? prostě jako vlastně v klidu jako tři góly. Ta, a nevím, mě teda nepřijde, by vyhrát 3 mi nepřijde jako, že to není sexy. Teda. hrajou dobře. Dobře, dobře. A teďka ke ty goly, pardubice, který dali, hele, Nádherný. jako to se asi, asi nepoštěstí každý říkáš, ne, kolo. To jo, jo. Šebenice, ne, to z Ne, to Ne, to bylo úplně to kopnutý, jo. Ne, to je jo. Pak Pavel Černý, Pavel čebenice, druhou to a jo. Ne, to je jo. Ne, to je jo. Ne, to je jo. Ne, to je jo. jo musím říct, že... jako velmi dobře. No, a jako derby nemá favorita, ale ty tady jsem to fakt nečekal teda. Mm. No, Děláte jo, taky ale ne. nastoupili a chtěli, chtěli, víc, přišlo mi, že jako odhrát se to nebylo ono. Jakože to čekali, to jako... bude pohodlný, no. Jo, jo, jo. Oni jo, možná je... měli stejné očekávání, jako jsme měli my, je, je, to, je, to, tak a navíc proti tobě nestojí jako Sparta, Plnodajní hmm. a takhle, co se chceš vytáhnout. Je to derby, nebyla tam třeba buchy jaká kulisa divácká, šest bodů, prostě já si myslím, že to v hlavě jako máš, a že, že lehce ta koncentrace Klesne a je to mm. úplně v topu. Ještě navíc, jako že jo, ty fanoušci, kteří jako jsou hladoví z těch dubic třeba eh, moc radosti nezažili, kromě eh, výhry nad Libercem a výhry nad Ebloncem, že jo. <laughs> mm. <laughs> Strašný. Eh, tak, eh, tak vlastně. Eh, tak vlastně ty faroušky si, jak si ty hráči můžou udobřit, když v tom derby vyhrajou. Ona se, může, letech. ona se nemusí dařit jakoby celý podzim, jako u nás se taky říkávalo, že porazíš Spartu, porazíš Páslávy, porazíš Jablonec a můžeš klidně zbytek prohrát. Víš, že jsi král, ne, protože jsi král, jako by vlastně, jako už porazil si úplně ty hlavní, jako jsi takhle jako to a tam to, vlastně jako o ty body se nehraje, ty, ty hraješ o body jako tady s těma nahoře, že jo. Aspoň tak to tak jako bývalo, nebo říkám tak ale když jsme u tohle zápasu, tak já bych se ještě zastavil u toho Kubaly hmm. v tom smyslu, že zajímavý hráč ono měl nějaký problémy se zakončováním tam musím říct, že on ty šance si vytvářel, i sám ten Koubek to říkal právě, že je rád, že on se do těch šancí dostává, ale mně se u něj líbí to, že on dokáže jako, kdybych to řekl velmi dobře cítit a využít toho proudu té akce nebo té hry, že on se tam jako naběhne uh, ve velké rychlosti. Timing. no a potom, ale a musí tam mít někoho, kdo mu tam samozřejmě jako kopne. A teďka si myslím, že přesně u něj je to takový to, že to otevřel tím gólem a začalo mu to tam padat, protože předtím tě šancí měl mraky. Já už si nespomenu ty soupeře přesně, ale vlastně byla to i Sparta, že jo, tam jo, taky potom jo. měl velký šance, který nedal, ale on se do těch šancí viditelně dostává pravidelně svoji schopností. a myslím si, že těch gólů ještě nějaký jako mu určitě padnou. Má jako velmi dobrou úspěšnost střelby, 41 střel nejvíc v lize, na branku 20, první místo v lize. Takže je i přesnej, když už teda střílí, tak trefuje zařízení. První a, jo. jo. a ještě jedna věc mi napadla. On totiž bude víc vyhledávaný i. Když není Vlkanova. Hm, když nevě, když hmm. se nevěděl, jo, co jo, s tím dal tam to tam Vlkanovovi tam, a ty něco tam, vymyslel. Tam, tam, tam. Ale teďko už je to trošičku možná třeba i zjednodušený, Rineš, Center, koho budu hrát, Vašulino nebo Kubalu. a hmm. Ale už to není ten Volkanova, Takže možná i... To spojka taková, ne? no. no, no hmm. už, už třeba ty balony lítají častěji a ve větší množství na toho Kubalu dokáže těžit. Šest gólů, tři nahrávky. Jako za mě hodně zajímavý hráč. Jo, jo. Asi... Který změní dres v létě. <laughs> Myslíš, že je v létě? Jo. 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 Hradec by neprodal Volkanovu a jako Kubalu během půl roku to nejde. No tak můžeš ho prodat a nechat ho tam ještě, víš. No, no, na to už je asi, asi starý. Jako. Ne, 23 let. Udělá, teď takhle to udělali s Beranem. Jako. No, Slávěk, ale to, to jo, ale Berana, bylo 19 let. bylo 19, to tady. no, já vím, ale pár už pár je to trošku je, zase něco jiného. Dneska jsem ho potkal víš, mimochodem, bydlí tři baráky od nás. No. Hezky. Škoda, je strašně talentovaný kluk. To ty všichni ocenili teďka tu informaci. No, strašně talentovaný A jiný sousedí tam nemá Máme, no, ale to nebudu vyvenovat. Ještě nějaký jména. Míša Ševčík, Brno. Hmm. Že jo? No, no. Víš, no co to je za hráče. No, Teď o víkendu s ho pohrál. Dobrej. No. Co to no, píš, šikovnej. <laughs> šikovnej, ale tak mluví se o něm jako od začátku ne? sezóny, o něm takhle. To není jako první zápas. Ne, takhle, vůbec jako ne, to... vůbec ne. Ale mě jako fakt zajímá, kde skončí. Jestli to bude ta Sparta, o který se mluví. Taka to se psalo, že to je hotovka, jako. Někaj, no, psal, do, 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 mě, už tam, tam má mé fleka v kabině snad. Ale, jako. a dává ti to smysl, když máš Karabce a Daňka? Tak tam budeš mít dalšího takový podobného fréra, zase levák zase mladý, který potřebuje, než řeknu, ice time. Takhle, jako jestli se Sparta dokáže koupit, tak mi to jako dává smysl zase. Ono jako v té takové takovejhle fréru, který si myslím, že jsou nějak jako výjimečně jako extra neběha, To jestli ho oni dokážou nějak jako implementovat do té své hry, anebo do toho konceptu, jak mu třeba dají minutáž, to už je věc druhá, ale pokud to zvládnou jako koupit, tak si myslím, že to asi není úplně špatný kauf. Yes, a mně se líbili ten, i ten pas na to, na to řezníčka, no, je nebo jenom. vidět, že to dokáže dát přesně za no. toho obránce, k tomu Kubovi to krásně to řeči, skočilo težkovi. a ten to přehodil. No. Až řezníček uzeče nějakým stoperovi, to zase překvapilo mě. No. to všichni tě, teda. To, to Ma, jsme si maximu, říkali, no. to maximově t... I v první poločase. No to bylo ono, v té první půli, jako ten Talověrov, jako se Kuba řezníček není jako úplně pomalej, to ne, to nechci říct, ale tak jako ty jsi ještě před svým píkem. Hmm. A myslím si, že jako chceš hrát jako Evropu, tak nemusel ten Dalověrov jít na zem, podle mě. Mohl běžet a prostě by ho podle mě vytlačil k praporku a, hmm. a, potom by třeba by mu to jako nevzal, jo. Ale tady šel zbytečně do skluzu a kubomu jako utek, no. Napsal jsem si jednu přímou řeč od trenéra Richarda Dostálka. Řezníček se Ševčíkem mají víc prostoru směrem nahoru, o to víc musí jiní pracovat do defenzivy. Oba středoví hráči, celá obraná formace makali příkladně dozadu. Líbí se mi, že máš jako dva rozdílové hráče do ofenzivy a trochu jim ulevíš že mu děláš nějaký komfort. Podle mě, moc trenérů v Lize tohle to neumí. To ne, no, nedělá to. Ne. Hmm. Hmm. to, to jako... Líbí se mi to, že mi jako dáš nějaký hmm. komfort, hmm. OK, vyhrajte mi zápas, jasně, jasně. nemusíte třeba to teď hrabat dozadu, jasně, ale ne. přineste mi body, tanacký a pak i do tabulky. Hmm. Pravda, no. ale jak toho ševčíka si myslím, že potom musí trošku jako držet zkrátka, aby... Jako víš, jako mu to nestouplo úplně do hlavy. O Řeznička nám jsem si, asi úplně v pohodě. ten si myslím, že už to jako umí si ukočírovat sám. E, ten je svůj v těch, těch věcech, ale myslím si, že už jako má tu míru, kde ví, co jako si může dovolit a co ne. Ale právě u takhle jako mladého kluka, když mu řekneš, ty jsi náš klenot, víme, že tady jako v podstatě jenom ty dokážeš v tom prostředku něco, když to řeknu, jako to přehnaně vymyslet, tak si dělej, co chceš. Jo. Já mám ještě jednu takovou otázku Určitě. zpátky, jak jste se bavili o tom Ševčíkovi jako do Sparty. Bavíme se o tomhle s tom nějakým přestupovým období a o tomhle nákupu. Už jste to tady asi probírali, možná. A proč Vyka? jste Sparta jako nekoupila toho volkonu z toho hradce? Jo takhle, já si myslím, že to zaváhali, no. Nejdříve ho nechtěli a pak, když už teda jako čekali, protože Sparta protože pak... Je strašně zvláštní, protože mám pocit, že tam jako vlastně byl hlad po takovým jako hráči už v tu chvíli a nechat, si ho takhle jako myslím, že tam byl problém jako věk. Aha. Aha, aha. Můj názor. A přitom jako by vlastně. Jako, nevím, a třeba nebyl jako jednička. Ale jako nadstandardní, jako by ten Vlkanova hmm. by přišel. Jak v Hradci, tak mám pocit, že i docela slušně se tabloval v té Plzni, jako ač já jsem teda osobně no, nevěřil, že by sympat, dokázal na navázat tu ale... sezonu, kterou měl minulý rok. Aha, aha, 8 plus 8. Nevěřil jsem mu, že by to dokázal zopakovat. Uh -huh. Já taky ne. Protože mi přišlo, že jako by vlastně se hledá jako by nějaká pomoc, jakoby, jo, jako Sparta hledá nějakou pomoc jako vráči. a prováhá třeba jako takovýhle playera, no. tak to jako jenom mě to tak napadlo. Jestli ne, Já jsem to, viděl ty první kola teďka uša, v té nové to... sezóně u něj, že fakt jako vlastně tam pokračoval. A byl jsem překvapený a právě tam jsem si říkal, jo, tak to je slušný je slušný A myslím si, že Sparta ho nejdřív vůbec nechtěla. Potom přišla panika, protože najednou se zjistilo, že se nám tady jako nepovedla Evropa. No. Není to úplně všechno tak, jako ten hráčí kádr možná asi nemáme tak silný, jak jsme si mysleli. Mm. Tak jako se snažili někoho jako splašit. A tady si myslím, že prostě jako Plzeň, když se říká, šla v tu chvíli na komoru, věděli, že mají prachy už mm. no, z Evropy, právě. takže no, právě. do toho skočili a myslím si, že třeba i tomu hráči jako bylo sympatické. To jednání a navíc jako vidí na Evropy. Jo, to jako to. to, to, to je jako za mě byl jako pro něj jako velký faktor, ne? Toho, jako, že je, je. v tom věku si Cháu, na tom no, to, to jako sáhne. Jako že Sparta nezareagovala dřív, než jako by vlastně ty karty potom byly vydané hmm. takhle, hmm. Hmm. že to jako, že mi to přijde jako s podivem, no. no. a třeba teďko bude Sparta reagovat Romanem Květem. Začínám hmm. číst na Instagramu, na Twitteru, že by mohla mít zájem o ofenzivního hráče Bohemky, osmi gólový tady tu sezónu. Bude mu 25 v prosinci. Já nevím, ty, jestli to je na Spartu úplně. Hmm. Já jako nevím, jak on to úplně zvládne hlavou. No. Jsem na něj zvědavý v tomhle jestli teda se to je jako uskuteční. Já, jako, já to tam zase asi taky tolik nevidím. nemyslím si, že by to měla být jako varianta. Z... Jestli je to vůbec teda pravda. Aha, já si myslím, taky. že jo, protože už jsme to slyšeli i v létě, Aha. že jo, taky jsme se o tom bavili, že nějaký takovýhle, uh, nějaký takovýhle šumy tam byly, jde o to do, jaký, do jaký míry to jako šlo ze strany Sparty, do jaké míry třeba ze strany Agenta. Uh, to je něco takovýhle, takovýhle zájem vyvolat, ale takhle, uh, buďme fér, předvádí dobrý výkony, ukazuje, že má dobrou techniku, má dobrou kopací techniku, což ukazovali příbramy. To je jako bez sporu. To je jediné, co se s ním spojím, teda, jako, že má ránu koprasy. Jo, jo. No, no a, a, musím říct, že mít, jako, mít, mít, mít. U, něj, u, něj, já tam vidím tu nevyrovnanost jako těch výkonů v tom, že když ty bohemce se jako nedaří, tak, tak jemu se jako nedaří taky, což se jako dá pochopit, ale zase jako takovýhle no, ve Sparta potřebuje hráč. který, třeba jako Daněk na začátku sezóny, který přišel a u něj jsi viděl, že i když se tý Spartě nedařilo, tak on vynikal. Překvapivě. Mě by zajímalo, jak se s tím, tím jako vlastně květ dokáže vypořádat. Já to tam úplně nevidím, ale třeba mě překvapí. Mm. A ještě jedno jméno hodím do placu. Abdalach Něnk. Teplice, útočníček 6 plus 3. Přišel s vašimi z druhé ligy. Oh, Nerebovím si tu přestupní částku. Bylo to v řádech jednotek milionů nižších. tři. Tři? Byla mě tři, já jsem četl tři miliony, si myslím. OK, tak Kaufe jak kráva. Takže do skláře. A teďko, co s ním? Kam s ním? A jak na něm v teplice udělá? ten musí někam jít, vědět. Slávy je po něm rávno. Hmm. Jako taky jsem něco takového, ale to te... je... sakra, teďko, jako má národnost? To bude mimo EU, ne zase? Hm. Hmm. Už, se teďko jsou na Ty, já se teď. <laughs> aha, aha, aha. Aha. Nevím. Taky nevím. Nevím. Nevadí. Technická. No, no, Každopádně Jirka Jarošik řekl teď po zápase, že, skvělý, že je skvělý, že Teplice mají podlouhý době hráče, o kterého je takový zájem. A, takže asi už volají kluby, agenti. U těch afričanů je to vždycky náročný. To jsem tak jako slyšel, že najednou začne mít fotbalista, který má LAUF 12 agentů a vůbec nevíš, který je ten pravý, s kým máš vyjednávat. Hmm takový jako divočejší, určitě to i sám zažil, jsi s některými byl v kabině, no každopádně jsem zvědavý, jak dlouho ještě bude dávat goly za Teplice. Hmm, ty jo, hele, jako fakt, jak musím říct, že není se jako kouká hezky, ale hlavně vidíš ty předpoklady, který on má a na tom se fakt dá pracovat, jo. ale i někdy ty góly jsou jako fakt vyloženě vypracované jako jenom jim, jo. i třeba proti té Spartě, to bylo skvělá akce, že jo? Tak tam si to prohodil do Vápna přes Jardu Zeleného, dal gol. Teďka to zakončení. Já jsem to vlastně viděl až ten sestřík, když jsem byl ve studiu. A teď jsem, já jsem věděl, že dal gola Ning a že mu nahrál Žák. To jsem si jako přečetl na live sportu. Takže jsem viděl, jak mu to Ning dává Žákovi, ten mu to jako vyklep do Vápna a on už byl z toho úhlu a říkám si, Stopro to netrefí úplně ideálně, nějak to přeskočí golmanovou nohu, na zadní teď to spadne třeba po zemi, víš, nebo jako nějak metr nad zem takhle. Omnovit. a co tam byl? Já jsem, ale... Já jsem tam byl seděl ze svět, oba dva jsme vykulili oči, normálně, že tam zavěsil takhle Sůmréně. do šebenice, úplně, jako fakt vérsky. Takže... Takhle, takhle, zakončoval podobně Sima. Jo, no. Když měl no ten lauf no, na podzim. No. A on má fakt jako rychlostně výborně vybavený, dobrý, dobrý, dobrý cítění. No. Akorát se mu nechce úplně jako nějak pracovat extra, taky tam měl nějaký úlevy, Jirka Roší s ním a problémy, hmm. třeba to teď zlepšil, nebo má lehkou úlevu, podobně jako řezníček se ševčíkem, ale Zajímavý hráč, zajímavý hráč. No a překvapení, výsledek pro tebe? Co? Teplice, Sigma? No jasně. Ale ty té Sigmy prostě... No, no, ale, venku jsem slova, drži, no, no, ale venku se ale venku no, jsem okay, okay, ale mají čtyři zápasy jako fakt dobrý. Jasne Bez no, prohry, no. výhra, za výhra, no, za, porazej slávy A jako... Jo, naše liga je nevyzpytatelná. Může fakt jako porazit každého. Každýho... No jasně, teda je to vyrovnaný, jako je to strašný. Ale čekal bych jako, že si z Teplic bot. Jo, neříkám, že vyhraješ, ale a najednou jako prohraješ. A ještě ten výkon, co jsem četl, neviděl jsem ten zápas, četl jsem nějaký hodnocení trenéru, tak jako, nebyl úplně jako dopovej. No. Hmm. Jo, že fakt mají sérii čtyř skvělých zápasů a najednou boom, když utne a třikrát se trápíš. No. A to má hrozně moc mančaftů. Měl jsi ten předzápasový rozbor. A je najednou úplně diametrálně no. jako by vlastně na a pak najednou se chytneš, nečeká to no, vůbec nikdo no, na stadionu. No, no, no chytneš šlauf a za tři zápasy boom, šmět, hmm. šmětec. Mě teplice se líbily v té sestavě před tím studiem, když jsem to, tak jsem na to se díval a říkám si, hele, kodát, levej, wingback, já jsem se už několikrát už minulou sezonu říkal, oni to chtějí hrát, ten systém, nemají na to hráče, ale zrovna on si říkám, dlouhý krok, atletický, jo, to bránění není úplně jako dobrý, ale tak kdyby na tom zapracovali, chtěl jsem vidět, jak na té pozici, jako on bude vypadat. A když jsem viděl jako tu pozici po pozici, tak si vlastně říkám, to by nemuselo být špatný. No, ale pak najednou jako viděl jsem, že Sigma vedla, ne? A říkám si, no, tak to je prostě to, to, je zase hra u prostě venku, Sigma, když si to polídají, teplice se složejí. A nakonec to dokázali jako otočit, pro ně důležitý body, ale když jako vidíš jako postově, jak to je poskládaný, tak ty teplice musí trošku ustálit ty výkony a hlavně tam nedostává góly, jo, protože oni mají znamená, 31 gólů dostali, myslím, nebo kolik. A to je jo, prostě tam hodně. Jsou jako, Ty různý vyprasky. Mm -hmm. No, byla sedmička, myslím. No. Mm -hmm. No to ti samozřejmě jako nepomáhá, že jo? To dobře. dobře. Mm. Ale jako že to, ale e, není to jenom, víš to, když to vejprac k jednom zápase, já vím, že do té celkové statistiky se to nějakého promítne, ale když už těch gólů je jako tolik tak ti to jako zůstává v hlavě. I když je jedno, jestli prohraješ v tom zápase, když to řeknu blbě kvůli bodům 1-0 nebo 6-0, tak ale prostě už ví, že jsme jako ve, sračkách. že no, no, no. a, a no. to možná to prostě no. moc jako na tím přemýšlíš, hmm. stejně jako třeba to byla Slávě, ty stopeři, že si myslím, že už o těch situacích hodně přemýšlel a v podstatě dostávali podobný góly, jak přes kopírák, za obranu, tak tohle to může být potom jako problém těch teplic, protože, jak říkám, postově mi to jako nepřijde úplně jako blbě. Hmm. A pak máme ještě Remančaft, který můžeme vlastně hodit do pytle s Libercem, s Olomoucí a s dalšíma asi šestí A to je no, to, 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 jsou český Budějovice. <laughs> opatrný uh, budě. <laughs> Český Budějovice. Můžeme se bavit o krizi Liberce, ale nehází prosím oh. Liberec s někým do pytle. Dobře, dobře. <laughs> promiň, omlouvám se, Pražák. Jsi hodný. Uh, 14. <laughs> místo Budějovice, 15 bodů, skóre 14.27. A dneska byl odvolán Josef Weber. Hmm. Překvapivě? Čuměl jsem. Ne? Nebo se to nečekal? <laughs> já teda čuměl. Nečekal jsem to. Nečekal to ale... čekal jsem. Nečekal jsem to úplně. Jako... Já taky ne, asi. Hmm? Nevím, jako co oni se vním, zase od toho jako Budějovice úplně jako očekávají. a Jirka Kadrubský to hmm. dostanou do konce po zimu. to, to jsi... ani nevím, že Kláda to dostal. Jo, jo. Aha, si pak, pak, si to vyhodnotěj, ale ve sportu psali Erich Brabec, Karel Krejčí, a Martin Hezký. Aha, jsou varianty. Hm. Samozřejmě to může být ještě úplně někdo jiný. Aha, aha. Nicméně to, to je jako první... ten plzeňský. Jo. jo, mm. jo, jo. Národíák. Jo, jo, a tak. No. No. Uh, nicméně, protože jsem teď do studia připravoval nějaký uh, věci z Vajskautu, tak jsem koukal i na Budějovice a měli očekávaný body. 6. 6,1. A, a, a mají 15. Takže jsou to celkem dětská štěstěny. Neměli jich mít tolik, kolik jich mají. Uh -huh. Takže možná na základě tady toho si to vyhodnotili, že sakra máme jako až moc štěstí. Nemusí nám to vycházet do nekonečna. Uh -huh. Jestli teď výkon Vablonce byl jako tak otřesný, aby skončil kouč venku. A bude se potřeba chytit. Nevím, já si, já si myslím, že tam asi něco jako proběhlo. Nějaká mezi třeba jako vedením a trenérem, nějaký jak říkám, nečekal tak, těch jsem to. Byl to byl přímý souboj takových těch trenérů, co byli předtím tam, ne? Jo, tak, jo, jo, tak, jo. No, no, tak jako to může být takový zlomový zápas. No, trošku může... si myslím, že jak mi to tak jako, vidíš, jsem dotýka to dotýka jako nečekali, jsem to jako nečekal, víš. a, hm? a takový prask, jako, no. tak, to dostal podle mě sežráno možná i trošku, ohradil se, trenér Weber, jako já to tak nějak cítím, vůbec myslím, to je pravda, absolutní hm. spekulace, že neberte mě vážně, ale jak, jak říkám, nečekali jsme to, tyhle ty věci ob, občas samozřejmě ty insidři z těch klubů prostě vypustí, že se jako něco řeší, že ta pozice není taková maková, já jsem to teda neslyšel, možná jestli to někdy vylítlo, tak mě třeba někdo opraví, ale já tam spíš právě vidím, že, že i vzhledem tom tomu, že nemáš jako připravenou tu náhradu jo, to, to je další jako věc, jo, taková že prostě vyndáš trenéra a necháš to dojet do konce sezóny. Záky, no. Divný prostě, jsou no. Dvě kola, že jo? jako dvě kola a pohár. No ale, ale, dvě kola vlastně, soval, vlastně. ale, dvě kola ale dvě a pohár, no. tak můžou být i dobrý studijní materiál pro toho nového kouče. Jo, to bez pochyby. Který se to zkouší, Zjistí, jak kluci reagují pod tlakem, vidí je v tréninkovém procesu a víc třeba s čím může počítat, nebo s kým může počítat, s kým nemůže počítat. Mm, ne, pro jaro. Jo, jo, tomu rozumím. Takže, ale je to takový jako podle mě i pro Šku Webra to bylo překvápku. No, <sík> hmm. já to tak jako cítím, no, ale jestli kde je pravda, to samozřejmě teďka jasně, úplně nevím. Jasně. a ještě teda, když jsme u toho překvapení, tak pro ně bylo překvapení, jak lehce Plzeň vyhrála ve Zlíně. Hmm. Jako fakt jsem čekal, že domácí budou nechutný, nepříjemný, no. že to nedají lacino. No. Dva roky zpátky, myslím si, že porazili. Plzeň 1-0 doma. Plzeň bez sedmi hráčů, přelet, Liga mistrů, San Siro 72 tisíc, přijedeš Zlína, menší návštěva, stadion, který není jako San Siro. No tak třeba zkušenost s Hlučínem jako v poháru, tu Plzeň no. trošku vytrestala a postavila se k tomu zápasu třeba jako jinak. No, Odpl ne, no. od Plzeň to byla taková jako klasika, jo, ale čekal jsem víc od toho Zlína, že jim to jako fakt znechutí, bylo tam možná 15-20 minut v prvním poločase, ale pak to bylo jako málo a Plzeň svým rutinérským výkonem, dvouma hráči, kterým se zápas povedl skvěle, chory 1 plus 2, Jirka 2 plus 1, si to pinkali akorát, sbírali kanadský body a úplně jako na klid. se o Plzni se jako fakt tolik nemluví, Slávě, Sparta, to se řeší, ostatní mančovty, Liberec, tady probíráme furt. Tak a... dneska je to logický. <laughs> minule jsme to taky probírali. Taky logický. Jabonec jsme probírali. Tak, ale o prostě, prostě jako fakt tolik se nemluví, jo. Všichni řeknou, dostávají přidělili za mistrů. Hm. Dostávají. Ty to mají narýsovaný. tabulku. ty to mají narýsovaný, ta plzeň, jak jsme vypadnou, to říkali. Právě, vypadnou, pohár, budou mít náskok, ty vole. Ani jeden no. pohár. A, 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 na výsledky oni na umějí. No, jestli, To je prostě... Vyprázdní se ti Marotka, ještě to nějak tam vo šéfu, jo, že někdo přijde. Hmm. No, mají to, Stane, na, skutečně neskutečně, proto oni co nejdýl spouty stejný hráče, protože proto ví, Sezóna končí teďka brzo, tenhle rok, že jo, takže budeme mít potom prostor na všechno doléčit, no, Bůh víc, co, uděláme si náskok, nepostupme už samozřejmě nikam, že jo, protože to už byla jako utopie i předtím, takže oni ví, že teďka to bylo stěžení ten podzim a potom, že, že mají jako šířku i na to a kvalitu, aby tu ligu prostě zvládli. to. to. Hmm? No. Takže jo, no, ale, ale zlín, hele, co mi řekneš na zlín, to, to, to tým, Oni jsou v takový šedí takovou dobu v takový šedí, já vím, oni vás jako porazili, že jo, to tady děky zbrečel, že jo, pán a pak se tam to vypnul, prej. s námi a zlín pryč. no, tak, ale jo, víš, ale, ale jako, jak, jak, ten klub jako, jako, jako funguje, já tam, já tam nevidím žádný, víš, jako kdyby tam byl nějaký jako vlny, jo, ale mně přijde, že oni jsou teďka fakt v totální šedí. No, tak si pozvěte z Zden, Denka Grigeru, ne, ten mám. Hmm. Jak to funguje. Zkusíme. No, je to nevím. Já vlastně od vůbec nevím, co od nich jako mám, no, pak, věc, od nich mám čekat, ale nevidím tu jejich jako cestu, kudy jako oni chtějí jako jít, jo. Protože tam toho moc jako nevymyslíš, podle mě. No. Asi s se jim zranil ten, ten tkáč, jo, ten jako vypadal dobře, no, ten, ten ale jinak ten zlý vždycky, že by se aspoň jako říkal na začátku, že se jako nadechneš, řekneš, tak tuhle sezónu tam jako teď jim to začalo, nějak jim to sedlo a tohle a tam to vidí, že to bude jako taková bída vždycky a že když jako musí nějaký zápas, tak, jako někdy, tak vyhrajou, no. ale jo, potom taky zase tak, to spadne jako prostě do co, no. co jim dovolí, tak jako ty druhý týmy, ne, trošku, no, prostě tady ta Plzeň jako evidentně hmm? jim nic jim nevolila, když to jako od nás to byl třeba jako naprosto ohavnej výkon, jako no, tak jako hmm? uh, nazdar, no, dva, dva, jedno nás porazili, no, hm, tak to vidím já. No, Naštěstí prostě, bez kondičáka. No tak ten měl jediný, jako ten jediný z toho týmu měl adekvátní nasazení v tom, v tom zápase. Ne? Jako jediný. Má z toho 12 zápasů stop. Chudák, <laughs> ty. No? No, kasi ligu opustíme. Jo. A dostaneme se, hele, Dostaneme se prostě k něčemu, to se tě teda jako zeptám, co e, ten okresní přebor teda, jo? No, jasně. Jako, to si nečekal. to jsem teda nečekal. Ale jako vlastně, my se s tom jako bavili už samozřejmě hodněkrát, protože ty hraješ taky za to Praha, ano. jako třeba děky že jo, nebo jako spousta prostě jako takových osobností a už tady v tom pitovat nebudeme, ale <laughs> tam jsme se tom jako párkrát bavili, ale tak ty hráčky... 17 let, jako to je jako je rozdíl, no. jako by po, třeba od ostatních osobností. Jo, jo. No. Ale víš, ty, ty odehrál ty nejvíc zápasů jsou... ze všech, třeba za Real. To ty hlášky jsou famózní, ne? Z toho přeboru. <laughs> Tyma, to já jsem to je... viděl bambilionkrát. No. Já už si říkám, jak je A... 2010 byl film? No, no, no. no takže no, takže tady tohle to bylo... 20... No, 2012, 2012, 2012 možná byl film, ne? film byl dva, dva, ne? No, takže seriál byl 20. Ale my jsme to točili, co to bylo? 2,8, 2,9 jsme to točili, myslím. 2007, 2007. Ano, je to prostě starý jak Metuzalém, ale f, myslím si, že proč je to, proč je to dobrý, e, protože to nemá pokračování. No, no hlavně s tom problémy každý vidí. Ne? No, jasně víš, že ten kult jako je v tom, jakoby, že to nemá prostě mm -hmm. druhou sérii, mm -hmm. protože i kdyby se našly dobrý témata, tak prostě stejně už máš srovnání, že do něčeho, kdy ten náraz už je podruhý, ten druhý, druhý náraz už nikdy není tak jako silný, jako ten první a jakmile vlastně se do toho pustíš, tak se tím sveze i ta první série, že už to už ti to mm -hmm. prostě trošku spadne. Já myslím, že jako to, co se tomu Honzovi Prošinovskýmu s Ondrou Zimou povedlo, je, že z toho vycíkli ten film který vlastně byl ještě jakoby tak trošku jinak stavěný. To znamená, že to srovnání úplně nemáš. A ještě to je s něčím, co bylo vlastně před, jako příběhové předtím. Tak, tak, prostě ten ta série těch 16 dílů si udržela, udržela prostě takový kult. A, já jsem za to třeba jako jenom rád. Jo. Já viděl každý díl tak třeba 30krát normálně. No, jasně. Já jsem to viděl snad jenom jednou. <laughs> jo, jo. A já si je myslím, to jako, že to je... Jako jako... Nemyslím, že byt, jako jsem s tím měl problém, ale prostě nějak jsme to viděli, když jsme to točili a pak vlastně já už to... Jako, slyším to jako tolikrát, Aha. že jako zhruba vím, kde se jako, kdy, to tak to... Ale když někdo vytáhne třeba nějakou nějakou věc, která není zase až tak úplně jako ordinérně jako známá, tak... Aha. Tak chv Nevíš. chvilku tápu, protože to nemám tak najetý. Jako ah. vlastně jako ve svý podstatě mám jako, to z druhé strany. Mně to přišlo tak reálný, až to bylo jako neuvěřitelné. No a to ještě jakoby vlastně mám pocit, že protože tam se na tom, tam, tam, na tom byli zblblí vlastně všichni. Jakoby. Myslím, jako eh, hrozně oceňuju ten background, který vidět není eh, potom v tom výsledku a to jsou všichni ty kluci od stavby, od světel, od eh, kamery, od zvuku, jo, prostě jakoby celá tato parta která taky někomu fandí, že, samozřejmě jako a tak se to tam špičkovalo vlastně jako na tom place tak ty byly do toho jakoby krásně zblblí. To je takový jako lakmusový papír, když vidíš, mm -hmm. vlastně, jako, že se tam jede třeba před čase a, a, ty to chtějí, nevadí, to žije. No, jako, je, ne, ne, že úplně jako, ne, jako nevadí, ale jako je, to, je to s jinou energií, Jako, jo, dodělat to a tak, jako, ale vlastně, že to zase až tak úplně, jak se u toho baví. Ráno se sedlo tam prostě scény, aby to dávalo potom jako smysl, jako ladili se vlastně tam nějaký ty fóry, aby to nebylo moc, hlavně jako vlastně furt se řešilo, jako aby to nebylo moc, aby se vlastně jako neuráželo, v lidi, kteří prostě jako v takovém prostředí, ne že ho znají, jako my všichni, protože jsme všichni čutali nějakým způsobem jako tuhle soutěž, ale ty, co vlastně jako žijou, jako by jako takový život, všichni si ho žijem tak trošku jako v sobě, jo? jako já mám pocit, Česká republika je takový trošku okresní převod ve své podstatě, ale, ale, aby, no jako jo, bohužel, ale, jo. ale včera jsme dostali takovou ťavku, no, takový no, razítko. No, přesně tak, Zítko, přesně tak. No, tak chápeš, no, to je jak kdyby Ludva tyhle kandidoval jako na prezidenta, no, to je prostě něco šíleného. Ale, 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 prostě ladilo se to a byla, byla tam taková pokora, což je, což je další jakoby, věc, pokora k těm divákům, aby to nebylo jako moc. A přitom pak se koukáš na výsledek, když se u toho lidi baví, jak si říkáš, jo, mohli jsme do toho šlápnout víc. A kdyby se točila ta druhá série, tak si myslím, že se to stane a tím by mm. se to vlastně ztratilo, ztratilo tu atraktivitu. Víš jak takový? se k tomu dostal? Já jsem hrál představení, představení Soprán ze Slabské přehrady, což je kolečků v text, tenkrát v Rubínu. A tenkrát se tak jako chodilo okolo, okolo toho, že, že se něco takového začne točit a protože se vědělo, že čutám, tak, tak vlastně ten výběr byl asi s tím zjednodušený. A ta role, ta ti jako sedla nebo musel se trochu s tím jako právo no, na Jasně, samozřejmě. Potřeboval jsem si jako nevím, odhulit roka a půl, roku, jako, abych si to vázně. Jako, <laughs> ta, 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 role mi jako sedla a přišla mi dobrá jako, a v, no, co ti k tomu mám víc říct? to je jenom Jew. To, je, to je jenom Jew. Jo, ať dělám Jew, ty. ty Jsi no, to Nebo mě se točí zuby. Jo, tak to je, to je, to je, to je, to je fantastická třeba věc. Ondra, jak to zahájí? Jo, ty, jo? To, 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 bylo fakt dobrý. Já, má, já, se mám já jsem si četl ty hlášky okay. ještě předtím a tím vysíláním. A... já ji vyzdědím a ta okulka s tím medem tam a to jako prostě to je, to, je, to je, pro mě třeba úplně vrchol. Vrchol jako, jako zhulenýho člověka v kinematografii. Jo. Já ji vyzdědím a teď tam pátý přes devátý do sebe cpe. Tom, to, jsem, to, to, mám, to je moje oblíbená scéna. No jak jste se u toho, jako, hodně jste se u toho řezali? A hodně, hodně. Vám jsou scény, kdy vlastně jako mám pocit, že třeba když, když Bohožia zenkl, dostává výpověď, tak mám pocit, že tam, tam, prostě jedna strana, druhá strana, jak se točí ty reakce, jak se to jako různě poskládá, tak tam to nikdo, mám pocit, že Leo říkal, že jakoby ani, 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 jedno je tí jako prostě není vodně jako bratelný vlastně. Jo. Potom další třeba u filmu, když Merek robot vysvětluje Androvi Vetchýmu, no vidíš, a já, já jsem, co, já jsem po něm jenom vystřelil. Jo. jo. Já bych ho zabil. Jako už jenom jako, on, podívej se, jako. Uh, představ si, no tak to je konec, jo, jo, jo. Že? konec, jako, a hlouček lidí, co jsme tam byli, no a to už je pak taková řetězová věc, že to je strašně těžko jako, to jako zatahuješ do toho, aby to bylo jako soustředěné, to se vlastně nedá. No ale přišel scénář, vy jste třeba tu scénu začali točit a… Bylo tam jako hodně úprav, aby se tam jako viděl, no, že tady potřebujem em, trošku, mžda... no, pracovalo se nad tím jako vždycky jako před než se jo. to, než se to šlo točit, mm -hmm. co vlastně tam, o co tam jde, kdy má se to u ubírá, ale tak jako já jsem byl mladáš, takže jsem tomu byl e, přítomný. A hodně jsem viděl jako při práci právě třeba jako Davida Novotného, Ondru Vetkého, jo, pa pa Pavla Kikinčuka, zrovna tě, zemnatého Spodský třeba. Jak se, jak se tam jako ladí, aby to mělo uh, nějakou pointu, protože tady se mluví o tom, jo, uh -huh. jak si tam vymyslet tam, jak jako řešili to derby vlastně jako víš, aby uh -huh. to mělo, aby se vlastně jako k tomu fóru jako, jako došlo, nebo aby to byl jako průběhový fór a tak dále. Aby se to zvláštnilo, že jako to, co bylo na papíře, nebylo jako úplně hotové. Jako myslím, že se to dost, jako, dost ještě tím, s tím pracovalo eh, při tom natáčení. Uh -huh. no, no. Jo, no, no. jako, do, jako, dobrá práce, vlastně jako pro mě jedna, jedna z nejlepších, co jsem, jako, který jsem byl přítomen. A bylo tam x herců, x, nebo co jméno, to pojem. Byl někdo, kdo tě jako fakt překvapil a řekl si, ty krávo, to je borec. No, jako u toho výsledku musím říct, že musím říct, že uh, úplně jinak jsem koukal třeba na Ondru, jako na tom natáčení, jak to dělá a tak dále. A pak, když jsem viděl ten tak jsem si říkal, ty krásu, jako ten chlap jako ví absolutně, absolutně ví, jako jak to, že mě to třeba občas jako nepřišlo úplně, Aha já nevím, adekvátní nebo tak, jako tam, a pak jsem se prostě podíval, jako by vlastně jako smytně. Takže to bylo přehrávaný, třeba si jako no, říkal. No, říkal jsem si, že to jako no, nebo jako, že to, jako, jako to Václave, jak tam je opřený o tu zeď Václave, prostě byli lepší, jako, jo. Jo, jako vlastně, když to prodali, jako, jak tam přiběhne do té kabiny a schová se do toho ruhu, tam nalepený skoro až u stropu. Jsem si říkal, to už, jako je trošku to, a pak se na to koukáš, říkáš si, ne, ty Má to prostě nějakou jako, je fakt zkušeně. No. No. Hmm. David, no David je prostě David. Jako kůžel, no. Samozřejmě to je prostě taky super. Se si velmi budou, Velmi jo. příjemná jako parta, mo moc dobrá. A myslím si, že jako, jak říkám, Honza, Honza Prušinovský na tom má jako lvý podíl, uh, asi největší, protože ten jako ukočíroval tu partu. Hmm. Pak jsou tam ještě díly, který vlastně dělal jako Kuba Kohák. Jako Třeba třeba zrovna s tím políčkem, nebo uh, jako to, co, jsem tam měl já, možnost, možnost dělat, kdy mi tam vymyslel krz skříň, jako, vlastně, jako průchod do té garáže a tak. Tak to byla taky moc pěkná práce, musím říct. No. Rotejro dělal Kuba Kohák? Rotejro, čověče, nevím, ty <laughs> já tam daleko jako významnou roli do toho, právě do toho Jo, dílu. je to možný, <laughs> jo. Já to penaltu. <laughs> Jako by je mohlo to pak. Máme to no. <laughs> jo, jo. No, Pěstý, já jsem byl teďka nedávno na tvém představení Dokonalá fraška. A... To jste hráli ve dvou. Ve dvou, no, s Lucí Štěpán. Jo. jo, a těch já, 12 rolí? 10. 10 Každý pět. No. Každý pět, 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 rolí. A normálně, ty jsi viděl, že jsi říkal, 40 převleků. Jo, no, jestli si nevezmu no. tašku a nenechám ho tady převlíknout, jo. <laughs> Protože to byl takový fofer, jak se převlíkali. Jo, jo. to jsem říkal, vlastně. No, a to mi řekni, ale ty jsi třeba dobře zacházel si na levo, už se jako oblíkal, No. ale zároveň to, to, to si jako všechno si zpamatoval, že musíš teďka no, jasně, jako si získat tam, no. ten čas, aby si tamhle stihnul být, nebo máš tam naše No, z, čeho, čeho... Zalejzáš, ne, ne to vůbec, no, zalejzáš prostě do skříně, mluvíš jako čtvrtá figura, ne, mluvíš jako za tři figury a převlíkáš se do čtvrtý, abys mohl jako čtvrtá, no, a tak to všechno jsou, uh, uh, jsou naskoušené věci, no, proto vlastně hmm. tom jsme na tím trávili těch pět týdnů nebo kolik, pět a půl týdne, a ještě jsme měli z režiséra, Zdenek Dušek se jmenuje, který tyhle ty věci umí a nedostal nás do stresu, protože když si to přečteš a vidíš to, co tam všechno, tak se můžeš taky jako lehce dostat do prostě... No, to je úplně jakože že to je, že, to je, že to je nezvládnutelný. A on to tak jako rozsekal na to, že my jsme se teda učili text před začátkem zkoušení jako celkem logicky, protože nemůžeš nic jiného potom dělat. No. To je jenom odpověď na to, že když někdo řekne vlastně z diváku jenom tak odbočím, řekne jako to já vůbec nechápu, jak jste se to mohli naučit, tak říkám, tak to je takový, jako když si fotbalista zvlášť kopačku, jako to ještě neznamená, že Jakový je fotbalista, jako to víceméně se mm. předpokládá, mm. že to umíš, mm. jako, jo, nebo že to zvládáš. No tak tomu umíš ten text, jdeš do toho zkoušení a pak právě pomaličku, postupně jsme nejdřív stavili nějak ty herecké věci. Mm -hmm aby se to dalo sjet. Potom jsme do toho zapojili vlastně holky, které nám ty tři garderobky, které nám pomáhají vzadu s tím, kde, co, jak, jak, jakoby vlastně a na všechno si dáváš čas. No a pak se ten Prostě ta zvonkohra se tak jako rozjede, tak aby to vlastně jako začalo šlapat, fungovat a, a někdy u těch generálek zjistíš, že tady, no tak jo, prostě tam jsou takový momenty, kdy prostě se tam něco děje, ta pozornost jako toho diváka je, že ten fokus ti jede sem a mezi tím se to stíhá udělat tak aby se to vlastně navázalo, a pak si řekneš, eh, jak je to možný, hmm. ale vlastně jakoby z, máš to vědomí toho diváka je v tak, jak si ho vlastně, nebo ten fokus toho diváka je tak, jak, kam si ho jako by vlastně pošle my, jo, než, než jako, kdyby vlastně jako reálně jsme se zrovna No hlavně to druhá milí. část, to byl kalupší. já to, jsem je vlastně, cirkus, já, no, jsem vlastně právě. jako, já úplně, dobře, jako dějově mě to jako bavilo, byla to sranda, ale spíš já jsem obdivoval to, jak jako ty přeskakuješ z té role toho kameramana, nějaký přízvuk, no, do toho ožrali, no, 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 jo, no prostě tohle no. To jako, jak, Tvoje jako fakt jako hustý, jako fakt jako klobouk dolů. Ty, jo. Za, zalejzáš vlastně jako za tu hlavní figuru pod postel a máš jako dialog sám se sebou a u toho se ještě převlíkáš jako, jako za ty dvě figury, ale už pod postelí a bavíš se sám. A, a protože se chlapy nezvládnou dvě věci na jedno. No, no, no. multitask. Jako. jako. fakt hustý, fakt hustý, to no, bylo no, to sranda, jsme se. No. tak jako, jestli to je tak, jako, že doporučujeme. Jo, no, doporučujeme, dě, jako já teda doporučuju. podcastu, tak, tak ano. Dokonalá fraška. Dej se podívat, Davide. Dobře. A ještě na něco, teďka bys jako, nebo na co? Takhle, já jsem se na tohle chtěl zeptat. Byli jsme u toho okresního přeboru, ale na co ty jsi jako nejvíc hrdý, kde si říkáš, to bylo fakt dobrý, to je moje top dílo? Ale moje top dílo je, a hrajeme to už 9 let, teď to mělo devátní narozeniny, je to v divadle v celetné, je, autor se jmenuje Mark O. Rowe, je to Irčan, představení se jmenuje Terminus a je to dvouhodinový představení bez přestávky, kde se vlastně Krz devět monologů, každý herec máme tři monology, mám tam dvě kolegyně, Bára Lukešová, Teresa Rumlová a já. A takhle si točíme ty monology každý tři a během dvou hodin se tam strhne prostě uh, taky pěkný Mazec. Mm -hmm. nějakých 40 minut čistého času povídání v nepravidelném verši e, s textem, který svébytně přeložila Ester Žantovská a prostě to je pilotní představení pro mě, jako mám pocit, že nic víc už si e, i když doufám, že třeba jo, ale co se jakoby intenzity, náročnosti, co se, co se jako nasazení týče, tak, tak tohle je topovka. A co je pro tebe víc? Divadlo? Nebo film Lomeno Seriál? Je to uh, těžký to říct, protože ka každá ta věc má svoje specifika. No, prostě, je vlastně, jako by, to byla, jako by to byly jiný disciplíny pro mm -hmm. mě. Jo, prostě něco, co, jak říkám, si prostě nastaví 33-letý nebo 32-letý kluk a 41-letý to musí ještě furt zvládat, jako je třeba ja. to představení terminus, protože se to táhne 9 let. A nechceš, nejde o to přelejzet tu, tu laťku, ale jako nechceš jako pod, jako jít pod tu laťku. chceš se prostě dostat vždycky tam, máš jak, jak jsi jeho. to vymyslel a, a prostě udržet to nasazení versus to samé, ale zhluklý do deseti vteřin a pak už s tím bohužel nic nemůžeš dělat. Hmm. Víš, jako že to je vlastně, je to takový rozdíl, že tady je něco, je to prostě 3D, je to přímý přenos, je to po každý jako jiný představení, i když je vlastně ve své podstatě stejný, stejné, tak tady pak jakoby vlastně tu koncentraci třeba těch devíti let musíš jako dostat do, když máš tu příležitost do vlastně do něčeho, co pak jako vlastně se stává obdivovaným, oceňovaným a tak dále a tak dále a tak dále. Navíc Takže jako dívat to, to máš publikum, Uf, třeba, jo, přesně tak, ještě navíc to, no, že tam, tam to děláš, ale jako tam se to dá taky odčíhnout, máš tam ten štáb jako a tak dále. Lidi, kteří když jsou při věci, tak ti, tak ti to publikum vlastně trošku udělají, jo, ale, ale, je to pravda, no, tady prostě, tady na tom divadle, ať uděláš cokoliv, uděláš to trošku jinak, tak zjistíš najednou, že to funguje, nefunguje e, a pak ty jako to je taky zajímavý zjišťovat, proč to 14 krát funguje a po 15. to nefunguje. Já nevím, třeba vymyslím si v klatovech třeba. Jo, hmm. omlouvám se klatou, klatová, nemyslel jsem, to je to jenom příklad, obrazně je hmm. hmm. Tak na tím přemýšlíš, jak je to možné, když jsem, jako jsem, to udělal úplně stejně, nebo víš, jako, že, jako v čem, A dostane to, je je... třeba jako do nějakého takového stavu, nějaký, ne? nechci říct, že schýzy, ale že Řekneš, teďko měli tleskat a netleskají, nebo teďko si měli smát a nesmíjí, no, no, se a sakrání, ně, No, no, no jako, jako jsou tam takové věci to a říkáš si, tak je to mnou, nebo je to jima, mm -hmm. nebo jako vlastně, co, co je tady divný. Znejistíš nebo, je kvůli. No, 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 znejistíš, to to ne, to spíš, spíš jako přemýšlíš nad tím, jak je, to, jak je to možný, no a příští představení zase jako to a je to, no tak to bylo prostě, nevím, no, bylo to prostě blbou náladou v tom daném místě třeba, já nevím, v ten den jako prostě hold, v létě se to hraje líp tam, <laughs> na podzim to je... Já nevím, jaký ne, jasně, prostě no. vlastně můžou se rozbírat toho. No a co ještě v okna? Vzpomněj si nějaký, jako když jsi měl jako velký okno, že jsi to zachraňoval, lepil jsi to nějak, nebo jako máš nějakou okolo fan -historku, <laughs> protože jako, hele, co jsem viděl tu tu hru, tak toho, co jsi tam měl toho textu, je, jasně, to bylo jasně, jako nechutný, jasně. kolik toho bylo, takže Tady si okno neměl, protože já jsem zase nepoznal. Ne, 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 určitě ne, tady ne, ale musím říct, že u tohohle termina, u toho právě ještě nepravidelného veršovaného textu, kdy je to takový rep, takže vlastně ono se to tam potkává a kdyby spadnul řemen, tak prostě nemůžeš z toho vypadnout, hmm. jako z toho rytmu. Tak jedno z těch představení za devět let se mi stalo, že prostě to je najednou jako nic, ale můj mozek úplně zázračně vyplodil čtyři verší, kde jsem se ještě těm divákům omluvil za to, že vlastně jako mít okno jako se hercovi občas stává. Najel jsem a najel jsem a to dál, ale to bylo úplně mimo mě. To vůbec jako... Vůbec, jako nepodlehnul jsem nějaký nervozitě možná, nebo stresu v tu chvíli, by vlastně je dobrý asi se nadechnout nějakým způsobem a jo, nechat to jako fungovat dál, jakože to, že to a to se mi stalo jako jednou za to. No. Ale pak přijde mi, že i v tom divadle ty lidi to vlastně jako ocení v tom, že je to takový jako lidský, jasně, že se prostě chyba se stane. Bez pochyby, bez pochyby, ale máš představení, kdy vlastně jako za prvý diváci nevědějí, jako jak to má vypadat, to jako by muselo být, jako, jo. A to už jsou potom jiné okolnosti, kde se to jako dá poznat u těch, jako od těch diváků. Třeba když jako je někdo už nebo tak, tak jako když je to moc, tak opravdu jako myslím, že už jako zjistí, že to nepatří úplně. Ale to se taky komi jako nestává vůbec. Ale ale máš představení, kdy máš ten text jako volnější, kdy se z toho takzvaně vysekáš. Jo? Jakoby nějak jakoby prostě vezmeš to okolo, ale dostaneš se, jo? řekneš to třeba vlastníma slovama, ale řekneš nějakou tu podstatu vlastně jako toho a, a jedeš dál. Tady u tohohle termina je to složitější v tom, že to má nějaký rytmus. Jako ať je to nepravidelný verš, tak to má takový rytmus a jako je to v takovém nasezení a v té intenzitě toho, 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 monologu nebo toho vlastně ten pouliční rep, protože v, ve svém, v, tom originále to má jedno slabičný prostě slovíčka a u nás, aby se to rýmovalo, tak jako je to, jsou to dvouslabiční, takže se to jako tak poetizuje. No, ale jako by vlastně o to víc, myslím, že každý, každý i kdyby tomu nerozuměl divák, tak vy, vyhodí ho najednou, to slyšíš na ucho, že to jaksi nesedí, jako, hmm, hmm. nesedí to do toho rytmu, jo, jako a tak dál. Já jsem měl taky jedno krásný v okno, když jsem začínal jako reportér, mm -hmm. jsme byli live, dostal jsem nějak otázku, kolik změn měla Slávě v sestavě po poháru. Tak vymenoval jsem ty, který nejsou, a ty, který jsou nově a bylo jich pět a vzpomněl jsem si na čtyři. Aha. A teď to poslední. Tak koukáš do té kamery, přemýšlíš, dvě vteřiny, tři vteřiny, čtyři. Režisér evidentně hledá to jméno, který jsem ještě třeba neřekl, zmrhal, zmrhal. No. A jo, a jo. Já jsem se jako cítil celá no, ale, ty, ty, ty ale, se jako Samozřejmě no. víš, že ty tři vteřiny najednou to jsou... To je nekonečný, no, půl, to je minuta. Půl hodina, no, půl hodina. No, no prostě hrozný, hrozný. Neuvěřitelný. No. Jo, pak jsem se na to díval zpětně a nebylo to tak dramatický, drastický, ta, ta prodleva, ale v hlavě je to No je se, no, v tu chvíli, jak tam seš, tak to je prostě No. krve nedořezal a je to fakt půl hodina, máš pocit, máš pocit, že to všichni vidějí najednou, všichni to. A přitom... To není tak hrozný, no. Přitom hm? jako ti řekl, no vůbec, vůbec jsem si to jako... jako... ale kolegové, víš, jako... jsem Jsi třeba jako něco chtěl říct a zapomněl si uh, myšlenku, jo? jo? jsem měl jako derby, jsem chtěl říct nějakou myšlenku, něco vím, že jsem chtěl poukázat na trénink, že toho hráče vidí v tréninku a teď, jak jsem o tom začal mluvit, tak mi jako vypadlo, na co jsem chtěl poukázat. Takže jsem ještě k němu řekl jednu větu a naskočil mi to teda, takže jsem se k tomu vrátil, jo. Ale, ale jo, je to nepříjemné. A teďka jsem bohužel byl taky zamyslený na nějakýma zápasama a říkal jsem si, že jak oni hráli, s kým hráli, kolik to bylo, jak to bylo. A jednou mi řekl, no myslíš, že můžeš nějaký gol přidat? A já říkal, do prdele, o kom, si A mluvil? a mi bych myslíš, že může dát ještě jako ten desátý nebo takhle? A já říkal, desátý gol, to je te -te no. Jo, teď je trošku. No. <laughs> <A> říkám, si <laughs> hlavně, když o testu, tak nikdo jiný být nemůže. Tak kdyby jsi to toho tak. Ne. <laughs> oh, no, <laughs> ne oh, a on to. <laughs> no, to je pravda. <laughs> ne, ne. Tečka. Jo, jo, no, takže se to stane, no. Po se to stane těch myšlenek tam nějaký spousta, no. Jdeme na typovačku. Yes. Vlastně tady je tady takový duel, protože no. Kuba Děkan ještě eh, to nemá vyhodnocený v tom, že se odložilo kvůli jasně, jasně. Eh, spožděnému zápasu Slovácko, Ahoj. tak Sparta se posunula na 9. listopadu. Uh -huh. Má Kuba na to není špatně? Má no, to, je to Je zatím čtvrtý. Jo. A Dnes může? má kurz, jo. Počítal? jo. Jo. A může se dostat. Eh, na, jenom na Tondu, a nad Kristýnu si myslím, že už se nevejde, teďka nevím, ne, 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 myslím, ne, že těsně nevejde, ne. ne. Nevejde. Takže může jít na Bednu, a vy samozřejmě máte jako teď liberecký souboj, Betlu. že jo? Protože to budeme si vyhodnocovat společně. Dobře, tak dobře, jsem tak jdeme na to. Na tebe jo. Jo. 15. kolo Fortuna, Legi. Ano. Máme tady kurzy od Fortuny, zajímavý jako vždycky, nicméně jdeme na to. Bohemka, Zlín. Jedna. 1,76. Budějovice Brno. Nula. Remízka, OK. 3,45. Olomouc Jablonec. No. Ty, a to je zajímavý zápas, ale jako, jo, Je, je, je. E, taky nula. Taky jako, jedeme jenom na tři typy, ne? Jasně, je zá... jedeme je, to... mm -hmm. Ty zatím jedeš na dva teda. No. Hodně zajímavý <laughs> zápas. <laughs> Plzeň, Sparta. No, čoček. Sobota večer. Nula. u třetí remíza. Mm. 3,65. Mladá Boleslav Teplice, už jsme neděli. To si totiž udělat, uh, víš. <laughs> <Je>, <okay. <laughs> Hele, Boleslav Teplice, jo. Jo. Pu, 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 pu jednička. 1,59. Že vyhraje Bulka, dobře. Liberec Radec. jedna. Šílenc, ale musím dát jedna. No. Dobře, jsem se ptal. Slovácku Pardubice. Mm, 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 mm. Slovácku budou mít ještě poslední toho poháry, ne? Teďko ve čtvrtek, Partizan. no. Jasně. Do Bělehradu jedou. A v nedělu slaví Míla Petržela rekord. Jo, jasně. sláva velká, vyprodáno. To je asi jednička, <laughs> no. 1,41. A poslední. Slávě Baník. No. Hodně nízký kurz na sešívaný 1,25, hmm, hmm, jenom. Hmm, hmm, hmm. Ale že jo, no, hapal, baníček s trošku jako, viď. No, no a, a sla slavě slavě doma. Ne, hapal slavě doma. bude muset jedno, že jo, ta bude muset strašně, strašně makat. A doma dobrý, že jo, a slavě, to bude doma bude dobrý, doma. No. Já mám, že doma dobrý, no. Ještě bez ztráty, že jo. Hmm. Dobrý skore. Baník, jo, myslím si, že v Praze neumí vůbec, baník. Až teď na, na Spartě budoval, teda, ale... Jedna. Jedna, dvacet pět. Hmm, dobrý věc. Že máš tři remízy a pět no. jedniček. No jiná strategie, než od Kuby. Hmm. Ty šel bez remíz? Ten měl jedničku nebo dvojku. Hmm. takhle. Vůbec. Vesu neměl vůbec, ne. Ne. A ona nebyla. Zatím, jo, ještě to vlastně nebyla. Fakt nebyla, no. dobrý. Akorát nějaký Tadíš. věci netrefil. No, tak bude. No. Aha. no tak jsem zvědavý bude. A ještě se dneska losoval Molkap, ne? Jo. jo. takže tam je Baník Sparta. Baník Sparta. Slávě Karviná. Karviná Slávě. Karvina Karviná Slávě. Karviná Bohemka Hlučín. Líbe Olomouc. Slovácko Bolka. A tepláky s Brnem. Co to je tady? Zlý Vyškov. Trinity Vyškov. Budějky. Hradec. Hradec. No. no řekni si Liberec teda no, jako ty jste jí při ohranoval nos Olomouci a jablonec, Tak teďka je máte voajou, Ne, to vzikmum. já jenom jako bych no, <laughs> to byl ten duel, jako by nějak, ale taky třeba poslouchej, takhle tak zdravíme všechny. Často nás jako poslouchají fandové jablonce, to je pravda? No kurdo běž, <laughs> si pamatuju jak to, si pamatuju jak co jste tam, co jste něco napsal, napsal na Twitter, když zrovna to bylo myslím derby naše. Bylo to v a On říkal, jo, jo, v, suchým triku, že jo, a říkám, to je jasný, s čajíčkem na tribuně, <laughs> to se dělo, čajíček. A zrovna mě je byl ještě záběr, tam, no, jako. jo, Jako, jsem si ho našel, a jak mu ho vyfotil. Ty jsi chodil, <laughs> ty jsi ještě když jsi, kopal? Jo, chodil jsi, když, bylo, když byla pauza, Aha. tak jsem šel vždycky jako jednou, ale potom už, když už byla příprava, tak no, už jsem nechodil, no, protože jasný, no. víš, co té, ne, to je, takový to, půjdeš, někdo tě kopne do kotníku, a co tam v tom klubu řekneš. Ale jo, zase tak jako bychom se neznali, ale spíš jako, jak jsem někdy čet něco na, jako na tom Twitteru, tak mi to právě přišlo vtipný, jak jsem tak jako kontroloval, že spíš to bylo jako, že, Já že jsem, říká, vy, vycítil, jako, vy, že bude mít podobný smysl pro humor. A půjde jako, ty hraješ v reálu, jaký, jaký, jaký post? Jo, to je letec, no. jak, jak tak jako, kde je no. zrovna potřeba. Ale já to takovou... Hele, tam jsou zápasy, kdy hrajeme systém 1-0-9, jo. Jasně. Míra Bosák vzádu, my všichni jako ostatní vepředu. Mm -hmm. No a nebo taky ne, nebo tak jako různě, no, tak tam je to podle, vý, jako toho, podle průběhu zápasu a výsledku v něm. Když máme slabšího soupeře, tak se snažím do toho úplně nějak extra jako nezasahovat. Vybudujeme si na začátku náskok jo, a potom... No. Hraješ s Jo, to... no, já hraju všude, to... no, prostě, jako hodně, chud, no. když to dobře, potřebuji útočit, tak útočím a když a zároveň bráním, Já aby jsem mělo se chtěl probat. dostat k tomu, jaký má Láďa timing, když je teda <laughs> tak jako Láďovi se snažím ty góly vždycky jako narýsovat a musím říct, že jako fakt čumím často, jak dokáže ty šance uh, zakončit. Fakt jsem to jako na začátku neříkal, takže je jako dobrý útočník, protože uh, to zakončení je fakt jako často jako velmi dobrý teda, jo. jo takže já tam jako mu tam dám nějaký rohlík nebo to a on to dokáže fakt velmi dobře zakončit nebo i sám s tu akci udělá, takže já jsem musím říct, že když to řeknu jako na herce, jsem fakt byl jako hodně překvapený. Tak to jsem rád. tam věc. jako vepředu teda. Ale je to, říkám, to je těma létama tam a tím, že mě to vlastně naučili ty kluci, jako kde se hejbat třeba nebo tak. Jako je to, je, to, nějaká zkušenost a asi možná jako jsem empatický pro to jako nasávat tu zkušenost, že kde se máš jako hejbat, protože si chceš zahrát, že s těmi hmm. lidmi. A Já když jsem prostě přišel do Prahy v těch svých osmnácti a šli jsme si čutnout, tak já jsem byl střevo, že já jsem prostě vzal balón a jako jsem byl hlavně rychlej, tak jsem prostě zabalil balón a to a většinu jsem hrál když jsem hrál už jakoby, takhle jako proti někomu, tak to byly kluci, kde jsem vlastně jako trošku jako vyčníval, protože to nebyla jako nějaká soutěž a tak dále. No a tady jsem se musel jako naučit, kde, jak, jako, abych, víš, jako se neuhonil, ale jsem se nechal radit, jako hodně třeba otiva na troj, no, a tak, který to umí jako poradit. A myslím, tak jako, že si to člověk zapamatuje, že jo? a v, tak to, tak jsem se to naučil, no a teď, teď, když jakoby, vlastně už takhle takovýhle kluci končí s kariérou a máme jich tam pár, tak s oblibou říkám, že prostě, když máš takovýhle spoluhráček, to vypadá, že to umíš, no. no. Jo, udělej ti lepším. No, ještě. Ještě, no. ještě lepším. No, když jim to jako neskvělím, tak jako takhle hmm. narazíš. Kdo to koučuje? Kdo dělá hmm. sestavu? Saša? No, tak Saša vybere tým a… No, no. Já nevím, tak nějak vyplněno, tak, tak jako míra si stopy dozadu jako hned, no, že jo, no. uh, vedle, vedle sebe si vybere stopera, který ho tam chce, když to za něj trošku oběhá, že jo? Jednou si vybral mě. Ale fakt jsem to jako zvládnul, myslím, Na nějakém tom, na nějakém zápase to bylo a on se jako a říká, hm? ty ke mně. no, <laughs> a vlastně jsem si zahrál z toho, říkal jsem, že se to musím naučit. Jsem nějak ty kluci si tak nějak jako poskládají, když už to jako vypadá, že nikdo tak neví co, tak tam někdo prostě jako vezme na sebe. Každý no. to, spíš jako aby do byl kdo na střídání, nebo jo. když je to třeba hodně útočně laděná zrovna sestava, tak ten Saša třeba řekne jenom jako, kdo by měl trošku chodit třeba zpátky, ač na to není úplně zvyklý, protože prostě je to fotbalista a ty ostatní ne a naopak. A, no, no. a dřív tam ještě byli stále na, na becích, že jo, zleva byl Vojtanouzák, ne, Ten ano, tam, ano, a zprava byl Karel Diviš. Takže tam to, to bylo jako daný, když jsem tam já přišel, vlastně to, takhle jsem to, to navnímal. No, Teďka to je už pravda. to tak trošku jako není, protože není, už ty no. kluci tolik e, Vojta Nouzák se tam většinou jako snaží spíš jako v průběhu toho zápasu, jako tam přijít. No, už, už se nesnaží být stěžením článkem té sestavy. Stárné mnou, e, stárně. No, a pak tam jsou jako výkony, musím třeba říct jako Kil jako jaký je formě, jako na jeho věk, jako hodně jo, doby, jako jo, fakt bych chtěl být v takovéhle formě, e, takhle přes 60, myslím, nebo teďka, na ne, to není, Jo. To ne, snad, jako ještě ne. Ne, ne, ne myslím si, ale. Nevím teď. Pade něco, ale, jako určitě, no. No, no, no pade něco víc, no. Určitě, no, a jako dobrý, jako no, fakt, jasně, jako běhá, no, na to, že no. jako není vůbec jako no, nějaký no, extra ano, sportovec, fotbalista, ano. tak dobrý, no. Takže tam jsou jako zajímavý typy. A pak tam máš tady, máš tam Michal Krčmáře, který jako běhá jaký všude možně, že jo, to ti jako hodně pomůže. Všechno chlastá po zápase. <laughs> jo, jo, pak... To víš, že jsme mu dali se zrovna. <laughs> no jasně, pak ale si, jsme se fotili, že asi... <laughs> jo. Jako, to je jasný. Ale, jak... ale jako by vlastně, myslím, že to jako vzal úplně jako v pohodě. to bylo dobré. strašně no. To bylo strašně fajn. A nebylo to, myslím, ani jako, že jako, co mu zbývalo, že vlastně jako nějak jako... To bys poznal na tom jako výrazu toho člověka, mm. že to jako co, co, co mi zbývalo, tady to bylo trošku, že jako kdo jiný kde jinde, jako by to měl dostat, jako vlastně takhle, no, takže to bylo vlastně to vláštní háška. No. <laughs> Ač s tím můžu jakkoliv souhlasit, víš, jako vlastně s tou vytou, s s co řekl, jako asi zhruba, co tím myslel, tak najednou to bylo, nevím, najednou. To už mu nikdo to neodpáře tohle, no. Mm. To už se s ním potáhne dlouhou dobu. <laughs> ano, taková. My jsme odskočili v tom kapu, ne? Ale tak jako nekam no, to asi dobu. trochu jo, no. Ale řekli jsme, kdo s Jo, to jsme jo. řekli, no. Ty jsi to řekl, no. Já jsem to řekl. On to přečet, no. no. Já jsi? jsem <laughs> se totiž vyfotil, byl jediný, jediný dvě fotky, no, jsem si udělal to, přípravu. Jako. jo, jo, jo. No, takže, máme všechno, ne? Tak máme asi všechno. No, Já jako, bylo samozřejmě se hodně, ale to je nemůže se vejít všechno. To zajímavé, si myslím, co nám co zajímavý jsme řekli. Ať bychom rádi, že si přišel. Zase jsem rád, že jsem zaspomínal na okresní přebor, protože musím říct, že to byla jako fakt velká součást těch posledních mých třeba 12 let, kdy to prostě vylezlo. V Řecku jsem u toho usínal, když jsem rád v Řecku, byl jsem tam sám, tak to vlastně byla jediná čeština pořádně, kterou jsem slyšel. Aha, aha. Takže fakt dobrý, no, to fakt jsme dobrý. Jsme rád Klobou rád jako z, gratuluju z, za to, že jste se takhle zapsali do toho, do toho fotbalového dění, protože myslím si, že každý fotbalista o vás slyšel. Já celkově jako strašně mám rád filmy, seriály se sportovní tematikou. Já bych chtěl, apeloval na všechny tvůrce, scénáristy, dramaturgy, točte víc o sportu. Všechny líny, okresní přebory, další věci, teď si nespomenu přesně, ale ať je toho víc. Jako musíš na to, ale, mě to baví. Ale na to mít fakt talent, jak ty říkáš. Jako musíš tam najít takovou tu míru, aby to jako, neříkám, nebylo jako úplně urážlivý, ale aby, aby tam to zůstalo zůstal vždy... života, jak si ne, mm. tak jako, aby se to dotýkalo toho, toho mm. prostě. Určitě, no. určitě. Kde to ukončí. Funding dong. Nic mě nenapadlo. Fundin dong. <laughs> Fund, <laughs> nejde, fundin dong. A pro pohofun máte jen krámek, že? Jo? Na, Betlémáku. No, no. Fakt jo. Přesně. No, no, my jsme zložili, jsme šli na zábradlí, třeba z konviktu, tak jsme říkali, pojď, vezmu to v okolo, pozdravíme Funa a on je vždycky rád. Takže to, tak je to prostě ten, tam jak byla ta sáskovka naproti. A fakt se jmenuje Fun? Ne, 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 Martin. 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 Typický Martin. No. Jo. Já bych neslízn, nedostal, že Ty bys to neslízl, nedostala, že zlíznu to. Víš, ahoj, jak to je, je s těma ahoj. typickýma no vlastně, věcma. No vlastně. A to. Nevím, ale víš to. Toho, toho jsme rádi <laughs> Tak jsme rádi, že si tady Jarmilku tolik nespěchal. Natáhli ano. jsme si to. A bylo to fajn a díky, že jo. si přijal pozvání a pohostil s nás tady. Já se další so, vybere čákem. Můžu. Já moc děkuju. No. Díky. Jsme sympatiaci. V podpolovém podcastu se budeme bavit i o představení, který mám rád. Takže díky. díky Super. Díky za poslech, díky za to, že jste se dívali, pokud to bylo třeba na YouTube. Věřím, že jste se bavili, že to byla jako celá taková uvolněnější atmosféra, možná ještě než bývá v těch, bývalo v těch minulých dílech, a věřím, že se nás naladíte i příště. Ahoj. Děkuji.